Poprosím vás, abyste si vypli mikrofony, protože to opravdu ruší. Děkuji. Dnešní přednáška bude trošku specifická v tom, že je rozdělená na tři tematické bloky. Takže vás poprosím, abyste psali otázky do chatu, které se vždycky týkají konkrétního případu, o kterém pan přednášející mluví, a potom obecné otázky, když tak nakonec, ty budou zodpovězeny zvlášť. Dnešním přednášejícím je pan doktor Robert Osman, který je sociální geograf a působí jako odborný asistent. Víc vám o sobě nejspíš potom řekne on sám, takže mu tímto předávám slovo a děkuji. Děkuji. Já se vám zkusím na začátku ukázat, abyste mě aspoň věděli. Dobrý den, moje jméno je Robert Osman, já jsem teda z Geografického ústavu z Přírodovědecké fakulty a já vlastně nevím, jestli mě uvidíte nebo neuvidíte, ale nazdílím vám prezentaci a v tu chvíli mě možná už přestanete vidět, tak jsem vás jen chtěl pozdravit, abyste viděli, kdo k vám vlastně hovoří. Takže já vás vítám na dnešní přednášce a pokusím se zazdílet svou prezentaci. Tak, možná bych vás jenom poprosil někoho, kohokoliv, jestli by mě mohl potvrdit, že prezentaci vidí. Ano, vidím. Ano, vidíme. Super, děkuju vám. A díky, díky. A já se teda pokusím začít. Já jsem možná na začátek jenom řeknu krátce vlastně o sobě nějakou informaci ohledně toho, teda odkud pocházím, protože nejsem z filozofické fakulty, nejsem ani knihovníkem, ani člověkem IT. Teď z nějakého záhadného důvodu mě nejde přepínat v prezentaci. Zamrzl počítač. Já jsem sociální geograf z Geografického ústavu na Přírodovědecké fakultě. Co je sociální geografie, je nějaký obor, který se vlastně zabývá vztahem mezi prostorem a sociálníma nerovnostma. A to znamená, vlastně si klade nějaké otázky typu proč, nebo jakým způsobem vlastně prostorový prostor ovlivňuje nějaký sociální nerovnosti, utváření sociálních nerovností prostoru a jakým způsobem naopak sociální nerovnosti utvářejí prostor. Mně z nějakého důvodu nejde připínat v prezentaci, tak já zkusím ještě jednou nazdílet okno, jestli se povede lépe. A zkusím, jestli když to teďka spustím, jestli se někam... A, výborně. Tak, chtěl jsem mluvit tady o tom, což je teda nějaká jakoby definice mojí pozice, z které budu se snažit tu dnešní prezentaci nějakým způsobem přednášet. To znamená, je to pozice, pro kterou je strašně jakoby důležitá ta pozice prostorová, prostorový vztahy a vlastně vztahy prostoru a společnosti. V tomhle případě já budu hovořit vlastně o nějakých třech, no už mě zase někde přepínat, no to je skvělý. Tak já šáhnu tady na tu ručičku, ukončit sdílení, tak ještě jednou, no. Já ji zkusím neposunovat, teda. Má to technologicky inovativní tohle. Tak, a doufám, že už pojedem. No, tak to normálně jedu, tak já si to neposunu. Tak a rozdělil jsem tu prezentaci do teda nějakých třech bloků, kterých, jak bylo avizováno, by bylo fajn, kdyby vlastně následovala jako okamžitá vlastně diskuze, protože oni jsou poměrně různorodní. Nejdřív budu hovořit o nějakém případu jednom, který se týká regenerace brownfieldu. Bylo mi řečeno, že vlastně i vlastně na vašem oboru nebo na oboru vlastně knihovnictví a informační technologie jsou vlastně práce, které se zpracovaly nebo které se zabývají třeba takovými problémama. Druhý case, druhý případová studie bude ohledně nějakého snížení obrubníku a to budou nějaký dvě případové studie, z kterých pak bych chtěl na základě nich jakoby něco dovozovat a něco zkusit vlastně říci i ve smyslu nějakého mého nazírání na design a designové myšlení.
Tak když začnu u toho prvního případu, já si teda teďka nedovolím posunout ten boxík o sdílení, takže nevím, jestli jak dobře ho vidíte. Je to vlastně case, který je popsán jako v publikaci, která ještě nevyšla. Je z publikace, která se jmenuje Rhythm Analysis of Brownfield Regeneration Process, Politics of Time Spaces, která je aktuálně under review a když hopefully, když to dobře dopadne, tak by v nějakých blízkých snad měsících anebo příštím roce mohlo spatřit světlo světa, tak jako potenciálně byste se k takovému caseu mohli dostat. Já budu hovořit o případové studie Brownfieldu, konkrétně z malého města Ústí nad Orlicí, což je město okresní, který má okolo 14 000 obyvatel, který leží v Pardubickém kraji, což znamená, že to je poměrně taková periférnější pozice a v něm konkrétně o caseu, který se jmenuje Perla 01, což je bývalá textilka, na které do jisté míry to město vyrostlo a který má 3 hektary, což na takové velké město je poměrně jako velký případ nebo velký brownfield a ještě můžete vlastně na té fotce vidět, že vlastně leží přímo jakoby v centru, to vpravo od něj je vlastně nějaký centrální náměstí, který je tím hlavním historickým centrem toho města, takže vlastně ten brownfield je přímo přiléhá vlastně k tomu historickému centru. To, co je jako vlastně na tom zajímavé na tom caseu, je to, že město vlastně v době, kdy vlastně ten brownfield vzniknul, ve smyslu, kdy ta firma skončila, což bylo 2009, vlastně neměla s regenerací takhle velkého procesu takového velkého brownfieldu vlastně zkušenost a stál před ní jako poměrně velký problém, jako co s tím vlastně dělat, kde se inspirovat, jak s tím naložit, jo, což je přesně něco, kdy vlastně si kladli otázky po nějakém jako designu, po nějakém postupu, po nějakém návrhu, jak vlastně jako designovat ten proces toho, co mají udělat teď, co mají udělat potom, jako se obrátit, s kým spolupracovat, za kým zajít. A vlastně ta zkušenost jako neměli a ona ani jako neexistovala, nebyla nějak jako by popsaná, neměli se úplně jako obrátit, ty nadřízený hierarchický úrovně typu kraj nebo ministerstvo pro místní rozvoj nic takového jako by nenabízelo. Czech Invest, jako který teoreticky mohl něco takového nabízet, tak taky jako by vlastně tohle bylo pod jeho rozlišovací úroveň, takže jako bylo to město v nějaké relativní jako by váku. No a to mě vlastně na tom jako zajímalo. Jo. Tak, jenom abyste si zase dokázali představit, já jsem vlastně na tom dělal nějaký výzkum, tady je nějaká jako otázka, takže to rámuje nějakým způsobem to moje tázání nebo to moje zajímání se o ten případ, jak se promítá odlišná rytmicita jednotlivých aktérů do procesu vyjednávání regenerace Perly 01. Jo, to znamená, předpokládá nějakou diferencovanou rytmicitu těch jednotlivých zapojených aktérů, nebo chcete-li stakeholderů. Ten výzkum nebo ty data, které vám budu ukazovat, skrze který budu popisovat ten case, vycházejí z nějakých 11 rozhovorů s nějakýma 10 klíčovými aktérama, těch 10 klíčových aktérů, to už je vlastně jako součást nějaké té jakoby analýzy, protože jakoby najít ty klíčové aktéry, který se vlastně kolem toho procesu motali a který byly vlastně jakoby důležitý pro vyprávění toho příběhu, toho procesu, byl vlastně sám o sobě docela jakoby komplikovaný a analytický krok. Vlastně to klíčové, co tam můžete vidět, tak je tam vlastně major, což je jakoby starosta, jako zástupce vlastně toho města Ústí nad Orlicí. Potom tam figurují jako soukromí společnosti, což jsou nejčastěji nějaké konzultační firmy, architektonické kanceláře a nebo nějaké firmy zabývající se dotačním poradenstvím. Pak tam figurují ještě takový jednotlivci, jako je local architect, NGO a high school. High school tam figuruje z toho důvodu, protože v poměrně hnedka brzkých střední škola uměleckoprůmyslová. V brzkých částech vlastně toho vyjednávání se ukázalo, že ta škola vlastně poptává v tom městě jako prostory po vlastně nových ateliérech a naopak ta Perla jako poskytuje prostor v centru města, který je jakoby zajímavý a
neví se vlastně úplně přesně, jak ho zaplnit novýma funkcema a došlo k poměrně jako brzké dohodě, že vlastně ty ateliéry by mohly být umístěny jako v tom novém využití v tom brownfieldu. Z toho důvodu se stal jako by klíčovým aktérem. Ty ostatní jsou, doufám, jako docela jako by pochopitelný, proč tam jsou zapojení. Vidíte, že prostě vždycky s těma jako jednotlivýma institucema prostě bylo veden rozhovor s jedním ze zástupcem těch lidí. Vidíte, že prostě ty rozhovory jsou poměrně dlouhý, detailní a zabývali se nejrůznějšími vlastně tématy. Já teďka vlastně přicházím rovnou jako k datům, protože nemám příliš jakoby mnoho vlastně času se zabývat nějakou jakoby podrobností toho vývoje, který vlastně pro ten můj case, nebo to, co chci dneska jako říct, není až tak důležitý. A teďka přejdu k něčemu hnedka, jako skočím trošku rovnou nohama do těch dat. Přejdu k něčemu, abych vám jakoby ukázal, jak jinak vlastně ty aktéři zapojení v tom procesu uvažují vlastně jako o čase nebo pracují s časem. Protože dneska chci mluvit, jak je asi pochopitelný i z toho názvu, o čase a vztahu vlastně designu k nějakým jako časovým politikám. A já to přečtu, tady tu citaci. A pak vám k ní něco řeknu. Já vám řeknu, já tady mám zrovna smlouvu, která, jo, ještě vám možná řeknu ty zkratky nahoře. Mirka, to je přezdívka Svision, to je ta soukromá architektonická kancelář, která se jmenuje Svision. AK je vlastně jakoby zkratka architektonická kancelář. No, abyste věděli, či je to výpověď. Já vám řeknu, já tady mám zrovna smlouvu, která má daný nějaký termíny, který mi nastavil investor, takže já do toho vpadnu docela rychle, to musím udělat, rychle připravit a pak čekám. Čekám na rozhodnutí dalších, postaví se, nepostaví se to a pak do toho zase vpluju, když bude stavba. Ale to, že do toho jdeme rychle, i to, že chci projednávat, chci samozřejmě to rychle udělat, to dokončit, protože když se to protahuje, jsou to pro mě finance a já tady musím platit ty lidi. Když se to jednání nepodaří a já nezískám ty podklady, které mám, musím tam jet znova. Jsou to pro mě výdaje navíc. Takže myslím si, že to je tím, že jsem ekonomicky vázaná tím, že musím. Upřímně, kdo kontroluje práci lidí, kteří pracují na úřadech nebo školách, jestli pracují efektivně. Ta škola má nějaký rozpočet, já teď nechci ty lidi hanit, jakým způsobem dělají, určitě odvádějí tu práci, jak nejlíp umějí, ale v těch soukromých firmách se řeší ta efektivnost lidí mnohem, mnohem víc, než prostě ve státním sektoru. Takže to si myslím, že je daný tím. Je poměrně jako doufám zřejmý nebo explicitně z toho docela jako vyzařuje, že je tady jako velký tlak vlastně na tu rychlost, na tu efektivitu, která je prostě spojovaná s nějakým tím, že s nějakým musením, který je zase odvozovaný z toho, že prostě ta firma si na sebe musí vydělat, má nějaký lidi, který musí platit a nikdo jiný ty peníze nedá. Z toho důvodu prostě musí tu efektivitu a tu rychlost řešit a být schopná vlastně pracovat rychle a nějakým způsobem se vymezuje oproti té efektivitě a rychlosti těch jiných složek ve smyslu státní správy, samosprávy nebo i třeba těch školských zařízení, kde vlastně jako trošku dovozuje, že ten tlak není takovej, že oni tolik nemusí, to znamená vlastně ta efektivnost se tam tolik řešit nemusí. Když se podíváme na druhou citaci vlastně druhého zapojeného aktéra, což je zase přezdívka Boris, instituce je vlastně UMPRUM, což je ta střední škola umělecko-průmyslová a vlastně SŠ, tak hovoří vlastně jakoby z nějaké trošku jiné pozice. MS Plan, což je teda zase jiná architektonická firma, která byla zapojená vlastně v tom procesu, nebo je zapojená v tom procesu, končil tu studii, ve smyslu studii, kterou dělal pro tu školu. Tam byl takový vztah, že vlastně ten MS Plan zpracovával vlastně určitý projekty, určitý dokumentace pro město, ale zároveň z důvodu nějaké, řekněme, zjednodušení toho procesu, tak to město jakoby zprostředkovalo i založení nebo udělání těch projektových dokumentací pro tu střední školu, i z toho důvodu třeba, aby tam byl jako jeden stejný jakoby architektonický subjekt, který nad tím bude nějakým způsobem dohlížet nebo nějakým způsobem to hlídat. No a
o nich říká. Mr. Plan končil tu studii, zřejmě měl dostat zaplaceno za to, co udělal, a my jsme samozřejmě chtěli pokračovat dál ve smyslu v tom projektování, v té práci vlastně na tom, jak má ty ateliéry jakoby vypadat. Ale ten Mr. Plan už prostě končil, už končil. No, protože tam byly nějaký termíny a samozřejmě to je nekončící proces. Vždycky to pošlo, my máme nějakou připomínku, ale my jsme těch připomínek měli tolik, že chápu z druhé strany, že tam byl finanční limit. Jo, tady je vlastně jako pohled z nějaké jako druhé strany, umělecko-průmyslová škola, která skutečně jakoby vlastně jí najednou šlo o nějakou jako cizelaci, o nějaký možná podrobnější jako rozmýšlení, hovořili v těch výpovědích, hovořili třeba i o tom, že jim jde vlastně jako pro uměleckou školu je vlastně jako důležitý, aby ta budova v sobě měla vlastně nějakou uměleckou hodnotu nebo nějaký umělecký přesah, aby byla třeba nějakým způsobem jako nadčasová, aby nebyla jenom jakoby fátní a běžná, a to jako nejde vlastně jakoby udělat úplně jakoby přes kopírák, ale je potřeba to trošku jako promyslet a k tomu je potřeba nějaký čas, to byla jakoby pozice vlastně toho času, a najednou jakoby ta rychlost té firmy, té architektonické firmy, toho soukromého jako subjektu byl jakoby určitou překážkou. Na druhou stranu vlastně že tím, že to vlastně zase jako prostředkovalo město, tak to bylo nějakým způsobem jako nebylo možné si to úplně jako vyjednat z pozice té školy. No a když se podívám ještě na třetí stranu, v tuhle chvíli Prokop přes dívka spoustí název neziskové organizace, která působí ve městě, zabývá se vlastně nějakýma aktivitama typu, že pořádá jeden svět a tak dál. Já si myslím, že se to formulovalo vlastně jako v průběhu toho procesu. Že to vlastně nikdy nenastalo tak, aby jsme si jako sedli a řekli si, hele, a co my si myslíme o tom brownfieldu, co my si myslíme o tom, co a jak by se s ním mělo jako stát. Pojďme si to mezi sebou říct a o to se budeme snažit. Takhle to prostě nikdy nebylo. Bylo to podle mě o tom, že přišly takové nějaké věci a z toho důvodu jsme si řekli, jo, to stojí za to, abychom to podporovali. Byli v tom u toho a tak. A během toho, pak už toho procesu jsme si vytvářeli nějaký názor na to, v jakým směrem by to mělo jít, anebo mohlo jít. Ale je o takový názor, který vznikal jakoby živelně asi u každého z nás. Pak jsme o něm diskutovali mezi sebou, takže se to nějak vyvíjelo. To je vlastně jakoby zase pohled nějaké jakoby ještě další strany neziskové organizace. Ta nezisková organizace vlastně nemá žádnou placenou funkci, jsou to všechno vlastně jako dobrovolníci, kteří mají svý profesní zaměstnání, to znamená vlastně dělají to ve svým volným čase a dělají vlastně jako to, co jim dává jako smysl, je v tom jako nějaká míra angažovanosti a zároveň nějaká míra jako nadšenectví, kdy, protože to jsou lidi s nějakým, řekněme, větším rozhledem, většinou s vysokýma školama, ať už prostě učitelé nebo nějaký majitelé firm a tak, kteří se snaží nějakým způsobem třeba jako vnášet do veřejné diskuze určitý témata a ovlivňovat jakoby to veřejnou diskuzi v tom městě. Ale řekněme tím, že vlastně ten jako proces toho té regenerace brownfieldu pro ně nebyl nějak jako časově zarámovaný, tak vlastně oni to jejich, nebo tahle ta výpověď jako hovoří vlastně o tom, že oni tak jakoby to jako ochutnávali a zjišťovali vlastně, o čem to je, a nechávali to na sebe jakoby působit a nechávali jakoby právě co nejvíc jako prostoru tomu, aby destilovala jakoby nějaká jako úvaha vlastně o tom, jaký k tomu je vůbec má ta neziskovka vztah a co si o tom vlastně jakoby myslí a co třeba by vůbec jako bylo dobrý, aby to město skrze tu perlu vlastně dokázalo. Vlastně jedna z pozic, ke který pak ta neziskovka jako dospěla, byla ta, že vlastně pokud takováhle brownfield a takováhle regenerace přijde to město, a tam ty odhady na začátku byly třeba 500 miliardy, možná budou víc, že jo, protože každá stavba většinou takovýhle rozsahu je spíš dražší než levnější a spíš trvá díl než kratší dobu, tak je možný, že se to vyšplhá třeba i k 1 miliardě a prostě pro město 14-tisícový jedna jako investice v řádu 1 miliardy, to je prostě, to se neděje ani za jednu dekádu, to se třeba děje jednou za 100 let, takže je to poměrně jako opravdu výrazný zásah do jakoby struktury toho města i do rozpočtu toho města. I když zase jako pak samozřejmě ty poradní argumenty budou, že prostě oni část prostoru jako odprodají a ty některé peníze si získají zpátky a tak dále, ale prostě jakoby je to obrovský zásah do toho rozpočtu. A ta pozice ty neziskovky třeba v jednu chvíli jakoby byla, že dobře, ale nedívejme se na tu perlu jako na nějaký cíl,
dívajíme se jakoby není jako na nějaký prostředek, že my v tom území jako proinvestujeme nebo spolu s prostě s nějakýma soukromými firmama se tam proinvestuje nějaký množství jakoby peněz a kam jako se skrze tu perlu to město vlastně jako dostane. Kam to město skrze tady tu velkou jakoby investici, tady tu velkou remodelaci jako toho území jako posunout. To znamená nebrat tu regeneraci toho území jako cíl, jo, to znamená jenom, aby jsme ji jako zaplnili a oživili, ale jako prostředek k tomu, co udělat s tím městem, jo, protože zase další takováhle velká investice a velký zainvestování se jako nemusí stát poměrně jako hodně dlouho. Takže je to příležitost tomu jakoby nepracovat na úrovni vlastně toho území, ale na úrovni vlastně toho, co udělat jako s tím městem. Protože ono to mělo jako i velký identitární nějaký jako důsledky, protože to město vyrostlo na tom textilním průmyslu. V jisté době tam vlastně pracoval v té firmě skoro každý z každé rodiny někdo. A tohle vlastně taky zmizelo. A teďka vlastně to město ztratilo nejen jakoby využití v území, ale ztratilo i zaměstnanost a ztratilo i jakoby nějakou identitu toho vlastně jako textilního města. Tady bych tohle to jenom nějak krátce shrnul, tak vlastně z toho krásně jako leze právě ta ukázka té diferencované rytmicity. Když se podíváte tady na tu grafiku, tak na té levé straně jsou jakoby takzvaný jakoby pomalý aktéři, který v tomhle v mým krátkém jako exkurzu vlastně ukazují právě to jako NGO, v smyslu neziskovku spoustí, vlastně trošku rychlejší ve smyslu, že má nějaký jakoby roční cykly, má nějaký, já nevím, pololetí, má nějaký výplaty, jakoby je umprum, ale opravdu jako není svázaný s tím, že si na sebe jako musí vydělat. Na druhé straně jsou prostě ty soukromí subjekty, který opravdu jako jsou tlačený vlastně tím kapitálem k tomu, aby soutěžili a prali se o sebe a vydělávali si na sebe a tam se ještě jako ukázalo, že třeba existuje poměrně velký rozdíl mezi těma jako velkýma firmama třeba jako z Prahy nebo z velkých měst a třeba těma malejma lokálníma firmama, kde zase ta jako konkurence a ten tlak taky jakoby je poměrně menší. No a to město osciluje někde jako mezi a vidíte, že i jakoby nějaký jako způsob nebo horizont, v kterým vlastně uvažují o tom čase, je třeba taky výrazně jiný od toho, že na jedné straně prostě třeba ty firmy opravdu jsou nucený uvažovat v řádu nějakých měsíců, protože vlastně třeba ta neziskovka je schopná uvažovat jako v řádu nějaké téměř nekonečnosti a mezi tím prostě stojí někde ta municipalita, ta město, který vlastně jakoby má nějakou periodu prostě těch čtyřletých voleb, ale na druhou stranu je to takový, že jednou se přikloní k tomu, že jakoby ano, že jako chce, aby taky jako v tom městě zůstalo něco jako trvalějšího rázu, na druhou se přikloní k tomu, že jako příští rok jsou volby a potřebujeme udělat vlastně nějaký výstup, který by byl prezentovatelný jako voličům. A takže tam jakoby osciluje jakoby nějakým způsobem mezi těma dvouma pólama. Když bych šel ještě dál, ale jakoby pro ten argument už to není tak jako nutný, tak vlastně by se dalo ještě ukázat, že vlastně ono nejde tady z toho obrázku trošku vypadat, že to je jenom jako o rychlosti, že na jedné straně jsou ty rychlejší, na druhé straně ty pomalejší a je to jenom vlastně jako o rychlosti. Ale když bychom se na to pak podívali ještě jinak, tak vlastně rychlost znamená, že vlastně oni fungují ve stejném čase, že uvažují vlastně ve stejné koncepci času, jenom jedni jako v nějaké míře a druhý v nějaké míře. Ale když se na to pak člověk podívá jako jiným trošku způsobem, tak ono nejde jenom jako o jinou rychlost nebo jinou rytmicitu, ale jde i o vlastně o nějakou jako jinou koncepci času. Zase, když se vrátím k nějaké té pozici NGO, no nevím, protože mám pocit, že ty lidi byli strašně jako strašně zaměření na to, co tam vlastně bude. Protože i ty ankety vlastně, když si to člověk vybavuje, co jsem tam vymýšlel, tak to bylo jako, co by mělo být v perle, co tam chcete, co tam teď, a teď tam vyberte ty návrhy, jaký služby a jaká veřejná zeleň a co tam potřebujeme. A nikde jakoby neběžela ta debata o tom, co potřebuje tohle město a k čemu tu perlu vlastně, když už ji máme, můžeme použít jako v tom, v té naší cestě, jako kam nás má posunout, dovést a tak. Vlastně ten Prokop tady se snaží hovořit o tom, jakoby, kdyby mu přišlo, že ta debata se hodně vedla o nějakých, jakoby, jako já tady řeknu pointech, jo, nebo deadlinech, nebo jako cílech, nebo jako výstupech, jo, to znamená v nějakých předělech, hranicích, momentech, jo, když to on jakoby volal o tom, že mu chybí jako nějaký právě ten cesta, nějaký postup, nějaká posloupnost, jo, jak tam dojít, jakoby ten proces, to znamená nějaký
návrh té cesty, ten scénář nebo něco takového. Což je vlastně, není najednou jakoby o nějaké rychlosti, ale to je opravdu jako uvažování o trošku jako jiném typu času. Když se podíváme na UMPRUM, takže tu střední školu, tam jsou takové malichornosti, které mi vadily. Třeba ten MS plán potřeboval někam dát dětské hřiště. Tam je ta budova té školy, hnedka naproti té její jídelna, mezi tím je kus místa. Teďka tam jsou kostky a parkoviště, naplánovaná parková úprava, park. Super, před uměleckou školou budeme mít park, paráda, kus zeleně. A najednou jak UFO tam přistalo dětské hřiště z DDM. Říkám, co to má znamenat? Starosta řekl, že to není na pořadu dne, že se to ještě může změnit, že to teďka nehodlá řešit. Jsem říkal, okamžitě to řešme s ředitelem, s Habermanem, řešme to, ještě není nic definitivní. No, ale už to tam je a už se s tím počítá. Jo? To znamená, vlastně ten čas v podobě jakoby nějakých těch jako momentů vlastně vytvářel v těch, řekněme, těch aktérech, o kterých jsem nejdřív mluvil jako o pomalejších, a teď bych o nich chtěl mluvit vlastně jako o aktérech jako používající trošku jiný typ času, jinou koncepci času, tak pro ně najednou jakoby to byly nějaké jako body, mezi který se jako vlastně nedalo dostat. Jo. Body bez toho vyjednávání, body jenom toho rozhodnutí. To znamená, teď ještě není ten správný bod na to, aby jsme se o tom bavili, a teď už je pozdě. A nikde tam nevzniká ten moment toho, jako kdy se o tom bavit. Moment teď. Teď ten moment není, moment teď a už je pozdě. Jo? To znamená čas nějakých jakoby bodovej čas, jo? A čas nějakého jako vyjednávání. Zase se podíváme vlastně na druhou stranu toho starosty. Ve své podstatě i ta veřejnost teď v rámci té demolice se tak, jak to vnímám já, musí cítit, že se s tou perlou něco začalo dělat, jako viditelné. Protože to, že se projektuje, nebo že se předkládají projekty někde na malé scéně, na veřejném setkání, je málo. Ti lidi nejsou ani odborníci, takže to tak nevnímají. Proč to tak dlouho trvá a zase nějaký další líbivý obrázky? To už jsme tady viděli. A pak se začalo něco dít, něco jako hmatatelného, že perla padá k zemi. To je vlastně ta druhá strana toho starosty, který v tomhle momentu jako vlastně upřednostňuje jakoby právě jakoby nějaký nutnost nějakého posunu, nějakého fázování, nějakých jako mezníků, kdy vlastně jakoby bylo od něj třeba i slyšet, jako oni by vyjednávali stále, jo, jenom by vyjednávali a vyjednávali a vyjednávali. Ale i nic k ničemu by to nevedlo. Je potřeba to vyjednávání taky někdy ukončit a jako něco udělat, něco posunout. To znamená nějaká právě snaha udělat jakoby nějakou změnu ve smyslu jako materiální, viditelnou, hmatatelnou, která je prezentovatelná vlastně té veřejnosti a která není jakoby jenom o tom vyjednávání, ale má nějaký vlastně vizuální, materializovaný výstup, který se vlastně jakoby dá, který v tom času vlastně má jako nějaký jednoznačný označení, jako teď. Teď se stala, jo, teď padá k zemi, teď spadla, jo, teď začala padat, teď dopadla, jo. Teď se teda vykopala díra, jo, teď se prostě postavil nový barák, jo. Což není to stejný, jakože hledat vizi, jo, nebo hledat nějaký využití. Tak, kdybych, jo, a tady teda ještě jenom vlastně grafika, která vlastně nahoře, je to poměrně složitý, jsou vlastně ty aktéři, kteří řekněme, jakoby volali po nějakém tom jako zpomalování, dole jsou ty aktéři, kteří volali jakoby po nějakém zrychlování, ale to, co je pak jako v pravé části, v takových těch jakoby obláčcích, to jsou jakoby nějaké hodnoty, které oni, řekněme, s tím jakoby spojovali. A to najednou jakoby ukazovalo, že to není opravdu jenom o čase, jakoby o rychlosti, ale že to je i nějaké jakoby chápání času a jakoby hodnoty a významu toho času, kdy na jedné straně šlo o nějakou jako efektivizaci toho času, skrze kterou vlastně ten proces nabýval opravdu jakoby nějaký chronologie, a které pomáhaly různé vizualizace, různé etapizace, různé reprezentace. A na druhé straně nějaká jakoby jiná koncepce času, která vlastně právě jí daleko víc šlo o nějakou jako transparentnost a průběh toho, jo, jakým způsobem se vlastně k tomu bodu dojde, jakým způsobem se k tomu rozhodnutí dojde a tak. Najednou se vlastně jako ukazovalo, že to není jenom o rychlosti, ale je to i jako o nějakém jako významu toho času.
Tak tohle asi přeskočím, protože už bych to nestihl. Já jsem ještě chtěl vlastně říct něco jiného, že já jsem tady na téhle straně, v době, když jsem dělal tenhle výzkum, tak jsem byl daleko víc jakoby na straně vlastně té neziskovky a těch lidí toho pomalého času, kdy jsem vlastně právě jako hodně sdílel nebo byl blíž sdílení těch hodnot, těch jako té transparentnosti toho procesu a té pomalosti toho procesu. Nicméně vlastně život tak chtěl, že jsem následně vlastně teďka asi před rokem jako zdědil dům, nebo dostal jsem dům a začal jsem rekonstruovat dům svůj jako vlastně vlastní a dostal jsem se vlastně do úplně opačné role, jakoby do role, by se dalo říct, toho investora, který najednou jakoby vidí, jak mu tečou prostě ty peníze jakoby mezi prstama a kolem jsou, něho jsou ty aktéři, kteří ho vlastně jako zpomalujou a říkají mu, že to musíš jako víc promyslet, jo, ještě musíš vlastně jakoby si nechat udělat architektonickou studii, než se do toho pustíš, jo, a tak dál. A vlastně jsem to jako celý jako nahlíd jako z druhé strany. A to si myslím, že je vlastně jako strašně jako důležitá zkušenost. Z toho důvodu, že ty debaty často bývají velmi jako vulgární v tom, že někdo prostě jakoby nese tu hodnotu toho jednoho času, druhý nese tu hodnotu druhého času, a vlastně tam není moc prostor pro vyjednávání. Ale ta zkušenost z toho, že vy si zkusíte vlastně v nějakém, máte tu zkušenost pomalým časem, ale jakoby s tou pozitivním hodnocením toho pomalého času. A na druhou stranu si nahlídnete vlastně i tu jako pozitivně tu hodnotu vlastně té druhé strany, tak je vlastně strašně cenný v tom, že vy pak jste schopni vlastně rozpoznávat ty jednotlivý druhý časů, ale zároveň i jakoby hodnoty těch druhých časů. To znamená jakoby nehodnotit to, ve smyslu to je dobrý, to je špatný, ale jako umět to od toho jakoby odstoupit a umět jakoby to vidět jako rovnocenný různý, jakoby, ono se o tom někdy hovoří, jako kultury času, jako koncepce času, jo? Kdy jakoby nejsou jedna lepší a druhá horší, ale prostě každá je nějaká a má nějaký výhody a nevýhody. Tak. Tím jsem se dostal teda s poměrně horším časem, než jsem chtěl, do konce toho prvního bloku, kdy teda jsem chtěl vlastně jako ukázat ten proces toho, ty regenerace toho brownfieldu a chtěl jsem jakoby ukázat nějakou diferencovanou rytmicitu těch jednotlivých aktérů, která ale není jenom o rychlosti, ale je i o nějakém jakoby uvažování o čase a jako koncepci času a druhu času. Tak, teď bych možná předal slovo organizátorce nebo moderátorce, jestli jsou nějaké dotazy. Děkujeme. Já poprosím studenty, aby pokud se chtějí něco zeptat, tak aby teď napsali otázku. Já se možná v mezičase teda zeptám, kdybyste měl nějak třeba ve třech větách shrnout, co je pro řešitele regenerace brownfieldu důležité, tak zmínil jste, že tam je potřeba nějaký ten designový proces, aby byl jasný postup, jak se situace vyvíjí, že je potřeba ptát se na potřeby města, že je tam ten časový aspekt, ale kdybych já třeba teď vystupovala za nějakou neziskovku, kdy tam nemám tu svou finanční investici, ale spíš mi jde o ten samotný prostor, tak co byste mi poradil, abych měla větší šanci na úspěch ten brownfield zachránit? Teď zachránit myslíte, jakoby, že aby nebyl zbořen? Ano. No, já, to je strašně jakoby komplikovaná jakoby otázka. Já se trošku obávám, že jakoby nejde takhle. Já si myslím, že je dost těžký jako udělat nějaký jako univerzální návrh, design, jakoby toho procesu, protože ty casey jsou tak strašně rozlišní, že od toho, že jak jsou velký, kde jsou lokalizovaný, jestli mají zátěže nebo nemají zátěže, jako teď myslím ekologický, jestli mají architektonickou ochranu nebo nemají, nebo kulturní historickou ochranu nebo nemají, že tohle je jako těžký. Já vám můžu říct zase jako ze zkušenosti jakoby ty neziskovky v tomhle případě, tam se jako ukázalo, že vlastně ona byla opravdu jakoby hodně nepřipravená na ten jazyk toho města a na jazyk těch jakoby těch rychlejch soukromých aktérů, kdy vlastně to město jí poměrně hodně naslouchalo v té neziskovce a měla jakoby poměrně velký respekt. Ale to město mělo jakoby určitý očekávání, jako pojďte nám opravdu jakoby říct dost přesně, jakoby co byste si představovali. A ta neziskovka tam přicházela a říkala, no nám jde hlavně o to, aby se o tom jako diskutovalo. Aby se o tom jako vedla diskuze. A v tomhle jsme se jako naprosto minula s tím městem, protože město jakoby pro něj to nebyla ta odpověď, kterou očekával. A ta neziskovka zase jakoby jako nerozuměla tomu, že jako to město třeba úplně jakoby nemá ani ty prostředky, ani třeba tu zkušenost s tím, aby jako ten typ jednání, který si třeba ta neziskovka představovala, jakoby organizovala nebo vedla.
A myslím si, že hodně velký část problému byl jako v jazyce, kdy vlastně obě ty strany mluvily jako úplně jiným jazykem a nemohli si vlastně jako porozumět. Jako nevím, jestli tohle je jako úplně jako doporučení, jako co na to říct. Doporučení, jako třeba takhle, z mýho pohledu, ve chvíli, kdy jsem vstupoval do nějakého jiného města, do nějakého jiného procesu, tak jsem byl daleko připravenější na to, jak komunikovat vlastně s těma zástupcima měst. Protože řekněme, že jsem vzešel z toho neziskového prostředí, jako daleko víc než z toho nějakého jako institucionálního. A daleko víc jsem jakoby věděl, jakým způsobem jakoby lobovat za ten veřejný jakoby zájem. Jo. Že já mám pocit, že existují jako ty soukromí lobbysti daleko, takhle, oni jsou zvyklí, podle mě, ty politici, jsou vlastně docela zvyklí na ten lobbying těch soukromých společností. Jo. To je takový ten běžný lobbying. A že ty neziskovky často dělají něco jako takový veřejný lobbying, ale jako nemluví tím jazykem těch jakoby soukromých lobbystů. A že vlastně je trošku potřeba jakoby naučit se jakoby mluvit v tom, jako proč je tohle dobrý a co z toho může být a co z toho může mít jakoby tato město a co z toho může mít ten politik v nějakých jako jednoznačných konkrétních výstupech. Jestli to je odpověď. Jo, jo, je to odpověď, děkuji moc krát. Ještě tady mám jednu studentskou otázku, tak já ji přečtu s dovolením. Student se ptá, chtěl bych se zeptat, jakým způsobem, respektive jestli máte nějakou metodiku, podle které se rozhodujete při řešení problematiky brownfieldu, případně jestli literatura, která pomohla někomu, kdo začíná v myšlení. Jako metodiku, tohle zase naráží na takový běžný jakoby problém metodika. Já mám obecně jakoby problém s metodikama, ale to je jako můj problém, tak to neberte jako nějakou definitivní odpověď jakoby všeobsahující, to je prostě odpověď moje a já mám s metodikama obecně v těchto kontextech problém ten, že metodika prostě musí být na nějaký úrovni obecnosti. Z toho důvodu ona vlastně jakoby může fungovat na takové té úrovni, já nevím, zjistěte si, jestli tam máte tu... já nevím, zátěž, jo, tu ekologickou. Já nevím, vypořádejte, já nevím, majetkový spory, jo, nebo vypořádejte majetkový vztahy. Já nevím, zadejte si právě, já nevím, nějaký tu stavebně technickou dokumentaci, jako si zjistěte, buď jako ji máte, nebo si abyste zjistili, v jakém stavu jsou ty. A na tyhle té úrovni ta metodika dává smysl. Blbý je, že ty brownfieldy jsou fakt tak strašně jako individuální, od toho, že je strašně důležitý vlastně, kde je, jestli je na malé obci, nebo je prostě v krajském městě, jestli je uprostřed, nebo na kraji, jestli na něm je památková ochrana, nebo není, jestli je v záplavovém území, nebo není, jestli je v HKO, nebo není. Jo, a prostě jakoby ta variabilita těch kontextů je tak strašně obrovská, že je vlastně ta metodika jakoby nikdy nemůže postihnout. A v tom případě oni pak jako nutně jako neplnějí tu roli toho scénáře nebo toho jakoby plánu, podle kterého který by si mohl vzít ten konkrétní starosta a vlastně takhle podle něj je. Proto jsou podle mě ale důležitý vlastně, nebo může být důležitá vlastně jakoby umění nějakého jako designového myšlení, který vlastně jakoby přijde, jakoby zmapuje vlastně jakoby tu konkrétní případ ten toho brownfieldu nebo toho jakýhokoliv problému a vlastně jako navrhne pro ten daný případ vlastně nějaký design toho už konkrétního vlastně jako postupu, nejen jako na nějaký obecný úrovni. Takže ano, metodiky jsou různý, literatury takovou spoustu, asi vám můžu, když tak mě napište pak třeba e-mail, jsem normálně dohledatelný jakoby v ISU, jako a já vám můžu jakoby odkázat na nějakou literaturu ohledně brownfieldu, toho je prostě, jako toho je tuny, no. No super, děkujeme za odpověď, tak já myslím, že můžeme posunout dalšího bloku, čas nás docela tlačí. Jo, a jasně, díky moc, já se jen zeptám, vidíte zase prezentaci? Zatím ne, už ano. Tak, výborně, tak a já teďka skočím teda úplně zase do jiného kontextu, jo. To znamená, budu mluvit úplně o jiném případu, budu mluvit o snížení obrubníku. Relativní banalita, ono to může vypadat, že to je vlastně jako sranda oproti nějaký tříhektarovýmu brownfieldu, ale ono se ukáže, že to vlastně jako je vlastně třeba ještě jako složitější. Zase to vychází z nějakého článku, který je vlastně psaný s kolegyní Hanou Porkrtovou z Mendelovy univerzity
a který zase ještě nevyšel a je under review, jmenuje se The Social Stone, A Story of Transformation from Ablaze to Accessible Topology. Takže zase doufajme, že když Bůh dá, tak třeba v nějakém následném roce by vlastně to, co vám budu povídat, mělo být jako přečtitelné někde v nějakém takovémto podobně se jmenujícím článku. Budu mluvit o takovém ostrůvku, který je v Brně, respektive už není, byl v Brně, na ulici Křenová, konkrétně zastávka Vlhká. To znamená, je to taková ta zastávka hnedka vlastně za nádražím hlavním a budu vlastně mluvit o tom, že ta zastávka byla bariérová a vlastně jak se docházelo k tomu, že se vlastně stala bezbariérovou v tom smyslu, že se z ní dalo dostat. Já ten příběh zarámuju příběhem takového jednoho vlastně mýho komunikačního partnera, uživatele elektrického vozíku, který má přezdívku nebo Adam, a tady to jsou data z roku 2010, takže zase vidíte 10 let starý případ, kdy Adam říká, já vnímám fakt jako velký problém, hlavně ty nástupní ostrůvky, teď jsou nízko, nebo jsou úplně bariérový, že se z nich vůbec nedá dostat. Stačí vzít tady zastávku Redstop. Redstop je vlastně ta Vlhká, my jsme jenom nějakým způsobem anonymizovali pro účely toho časopisu, ale protože jakoby člověku někde z Londýna by Vlhká nic neřekla, ale vy ji stejně poznáte asi z fotky, takže se to těžko anonymizuje, ale o to vlastně nejde, aby byla anonymní. Na ní se skvěle dostaneš, ale už se prostě nedostaneš z ní. Z té šaliny prostě sjedeš v pohodě, že jo? Šalina přijede, vyjede ti plošina, ty si hezky sjedeš po té plošině, ale nedostaneš se z toho. Prostě z toho ostrůvku. Když jedeš sám, tak si nemůžeš být jistý, že opravdu na téhle zastávce vystoupíš a je to v pohodě. Tím chci říct, že když jedeš s někým, tak ho vlastně jako umí s tím vozíkem sundat vlastně z toho ostrůvku. A když jedeš sám, tak si musí jako třeba někomu říct, jo, jestli prosím vás nesundal byste mě. A to není úplně jako jednoduchý, protože třeba jen ten vozík váží 100 kilo plus ještě váha toho člověka a teď si říkejte někomu, ať vás jako sundá z toho ostrůvku. Ta situace vlastně v té době byla taková, že Adam tam bydlel vlastně kousek od té zastávky a ta nejbližší zastávka byla ta Vlhká, pak byla řekněme nějaká další zastávka, to je ta oranžová, to je ta Masna, což byla na začátku toho příběhu taky bariérová, ale v průběhu toho času se vlastně z bezbariér měla dřív a vlastně jediná bezbariérová zastávka, která v tom roce 2010, tak byla zastávka Soukenická, která vlastně ležela 1300 metrů vlastně od jeho domu a musel na ní jet poměrně jako krkolomnou cestou, a aby se vlastně jako bez asistence nastoupil do tramvaje nebo do MHD. To byla vlastně situace v tom roce 2010. Street, to je zase jakoby teda označení té ulice Křenová, se celá rekonstruovala. A tak jsem doufal, že ty sjezdy tam udělají. Šel jsem tam na tu Red Stop, jako jestli by to nešlo. A tam byl nějaký dělňa, co mohl ten vědět. On mi říkal, že to nejde kvůli tomu, že ten ostrůvek je udělaný proti normě, jako úzký. A tím pádem tam ten sjezd nemůžou udělat. Tady jen zase, aby se vás zasadil do nějakého času, tak vlastně tenhle ten rozhovor, který jste viděli, je z roku 2010, to je nějaká to první kolo vlastně těch rozhovorů, ale on vlastně v těch rozhovorech mluví o té situaci z roku 2003, kdy hovoří, že vlastně ta celá zastávka procházela rekonstrukcí a vlastně v průběhu té rekonstrukce, což vlastně jako na tom bylo natolik zajímavé, že to upoutalo vlastně i moji pozornost, vlastně došlo k zvednutí toho ostrůvku, to znamená, on se jakoby, ta jeho jakoby úroveň se zvedla nahoru, s tím argumentem, aby byl vlastně jakoby na úrovni těch bezbariérových tramvají, jo, to znamená, aby se z něj dobře vystupovalo, ale už se nesklopil na úroveň té vozovky, to znamená, nedalo se z něj sjet. A to znamená, to označuje jakoby ta vertical mobility, jako kdy jde nahoru a dolů. A až v roce 2017 se vlastně podařilo vlastně ho zrekonstruovat a vlastně sundat dolů. Takže jakoby on byl do roku 2017 byl vlastně jakoby bariérový, jo, a teď se jdem vlastně jakoby bavit o tom procesu toho, proč vlastně se vůbec zvednul nahoru,
jo, a nesklopil dolů. A proč to trvalo třeba tak dlouho? Vidíte, že tam jsou nějaké jako tři kola rozhovorů, který jsem vlastně v průběhu toho procesu vlastně vedl s různými lidmi. Zase, abych teda dal nějaký jakoby rámec toho tázání, tak vlastně ta empirická otázka byla nějak určena tím, že jak byla vlastně nějak utvořena a udržována síť, která umožnila, respektive umožnila nějaký a někdy pohyb toho obrubníku. Zase jenom velmi jednoduše, abych řekl vlastně o nějakém rámci, tak jsme vycházeli z nějaké teorie, Active Network teorie, a budu hovořit o nějakých topologiích, ablaze topologii, accessible topologii, topologii vyjednávání a topologii předepsanosti. Spíš, abyste si dokázali jakoby představit jakoby ten nějaký jako rámec a případně se na to doptejte, kdyby vás to zajímalo víc. Ještě se teda vrátíme k tomu Adamovi, který vlastně jakoby v tom úvodním rozhovoru nebo v těch úvodních rozhovorech vlastně jako zmínil, že se to nakonec vlastně jako podařilo. Podařilo se to snížit a upravit tu druhou zastávku, tu oranžovou vlastně, tu masnou, a to bylo jakoby zásluhou nějaké jiné osoby, která teda byla z nějaké neziskové organizace. Tím mě vlastně jako nasměroval vlastně na ty klíčové lidi a některé pojmenoval, některé se pak pojmenovali dál následně a já jsem takzvaně jakoby trasoval ty lidi. Když se podíváme na tu Lenu, což je zase nějaká přezdívka z neziskovky vlastně brněnské a její rozhovor v roce 2011. Teď se zapleteme do takových technických věcí. Na té street to totiž mohlo zdánlivě vypadat jako rekonstrukce, ale to byla oprava. Teďka nevím, jestli vozovky nebo tramvajové tratě, to je jedno. A pro ně, když se dělá oprava, tak to znamená, že oni de facto by to měli vyměnit a udělat to úplně stejně, jako to je. Ono je to zase provázané s tím, že oni na opravy mají jináčí peníze a na rekonstrukci mají jináčí peníze. Nám to třeba může splývat, ale oprava znamená, že tam naběhne četa chlápku bez jakéhokoliv projektu, bez čehokoliv, tam něco rychle opraví. A když to dělá, když se dělá rekonstrukce, tak to musí projít takovým celým systémem, že se podle rozsahu té stavby buď to udělá územní řízení nebo stavební řízení nebo projekt, všechno se schválí, je to strašně drahý, hrozně dlouho to trvá a pak se to tedy realizuje podle toho projektu. A ta The Street byla v režimu opravy. Takže když já jsem to řešila s dopravním podnikem, tak oni vždycky říkali, oprava, nic se nesmí změnit, je to prostě takhle. Nicméně, vlastně ta situace je samozřejmě ještě jako daleko komplikovanější a i ty interpretace vlastně ohledně přesně tohohle, jestli se to může nebo nemůže, se trošku rozcházeli. Tady máme vlastně dalšího člověka, který byl označený, člověk vlastně z magistrátu města Brna, to je to MMB, a který vlastně jakoby říká něco trošku jiného. Oprava jako taková nesmí mít jiný využití, co se týče půdorysu. Půdorysu ve smyslu jakoby mapy nazírané z vrchu, nebo prostoru nazíraného jako z vrchu, jo, jakoby mapového pohledu půdorysu. Protože na každou stavbu je vydaný územní rozhodnutí, a to je v podobě mapy, v podobě pohledu z vrchu, a to trvá po celou dobu trvání té stavby. A v případě opravy, ten obrubník, když byl tady, tak musí být tady, nemůže se posunout ve smyslu z pohledu toho půdorysu. Ale to neznamená, že když ten obrubník, že se musí položit takhle, ale on se taky může položit takhle, protože z pohledu půdorysu vlastně vypadá furt stejně. Což vlastně jakoby říká, že se to vlastně jako udělat mohlo i v rámci vlastně toho institutu té opravy. Nicméně je tady i vlastně jakoby síla, která jakoby tvrdí, že vlastně vyhláška o bezbariérovosti, což je nějaká jako legislativní úprava, vlastně tvrdí, a třeba tady zástupce neziskovky vlastně říká, že se snaží vlastně prosadit takový výklad té vyhlášky, že i v rámci opravy lze to zřizování těch bezbariérových úprav provádět. No, když se podíváme vlastně na stranu těch, kteří vlastně jakoby ty konkrétní opravy jako realizují, tak tam
se to už malinko vlastně jako komplikuje. To znamená, zase se nám tady začnou vytvářet nějaké jako strany, které jakoby ten výklad chtějí mít, takže se to vlastně jako dá udělat, a strany, které chtějí jako vlastně tvrdit, že to není zase tak jednoduché. V rámci opravy bychom se měli, jak se říká, držet toho, co tam je. Že když tam je nějaký sjezd, tak ho opravíme, pokud tam není sjezd, tak my ho nemůžeme udělat. Protože vlastně jakýkoliv nový sjezd, tady je důležitý to nový, podléhá povolení o připojení, a to už je zase povolení a musí to jít tím složitým procesem té rekonstrukce, která je drahá a dlouhá. Na to je vyloženě rozhodnutí. Na druhou stranu při opravách u těch bezbariérových přechodů myslím, že to i děláme v rámci těch oprav. Ono to v tom asi není úplně explicitně jako zřejmé, ale tam jde o to, jestli se opravuje chodník nebo obrubník v místě, kde existuje přechod, jo, kde existuje jakoby napojení. Protože když tam je ten přechod, tak jde vlastně jenom skutečně o to snížit ten obrubník a nejde o to jakoby vytvářet nový napojení, to znamená vstup do té vozovky, vstup na nějaký přechod, protože vytvoření nového přechodu je něco jiného, než jenom sklopení obrubníku. A když tam ten přechod už je, tak je to možný v rámci opravy, teda podle vyjádření BKOMu, což jsou brněnské komunikace, nebo zástupce teda brněnského komunikace. A ve chvíli, kdy tam ten přechod nebo ta návaznost není, tak to ale nejde, protože vlastně není jakoby kam ho snížit. Kdybyste ho snížili, vytvořili byste vstup do vozovky, ale tam by vlastně jako nebylo nic, kam byste mohli jakoby pokračovat. By bylo vlastně jako nebezpečné. V tu chvíli to vlastně jako by možný v rámci té opravy dělat není možné. Čímž se vlastně jakoby trošku vysvětluje, tady tím, co vlastně jako trochu vysvětluje, že proč to vlastně nešlo tady, jo? Tady to nešlo, protože to tam nebyl jakoby přechod a nikam to jako nepokračilo, ten ostrůvek byl skutečně jakoby nenapojen na jako vlastně okolní chodníky, neexistoval přímo na ten ostrůvek přechod, z toho důvodu jako nebylo na co to sklopit, což nějakým způsobem jako vysvětluje, proč teda šel zvednout, ale nešel dát dolů. Když se podíváme z pohledu toho dopravního podniku. Když udělám bezbariérový nájezd, tak někam, kde jsou schválené přechody pro chodce. Tady na té red stop nám to nevyhovuje, že je to v oblouku a přechod je tam jeden. Ten přechod je až za tou zastávkou před boční ulicí. Je to nástupiště v oblouku, pak je boční ulice a za ní je teprve přechod. Jo, nesmyslně. Čili všechno je tam špatně. A teďka dělejte někde nějaký nájezd. Navíc na red stop je obrovský problém, že je to v tom oblouku, který se stáčí doleva. Řidič nemůže použít svoje zrcátko, aby zkontroloval nástup a výstup cestujících, v něm nic nevidí. Tak je na sloupu přidělaný velký zrcadlo, kam musí koukat, je to takový komplikovaný. Takže já tam tu zastávku nechci fixovat. Takže je to zastávka, kde jsme to neudělali, protože já ji tam nechci, my ji tam nechceme. Nám je provozně nepříjemná, je nebezpečná, řidiči naříkají, hrozí, že někoho sevřeme, potáhneme, jsou to jako nebezpečné věci. Abyste si dokázali udělat představu, takhle nějaké jako jednoduše načrtnutí, ten red stop jsou vlastně dva ostrůvky, nebo byly, jo, to už takhle dneska nevypadá, jsou dva ostrůvky vlastně tramvajový, kdy ty crossingy jsou vlastně všude okolo, ale nejsou vlastně přímo na ten ostrůvek. Zároveň tady vlastně ten zástupce dopravního podniku přidává ještě jakoby jednu novou informaci. A to je, že to je jako v oblouku, což jakoby doteďka jako nezaznělo. A třeba ta druhá zastávka, ta zastávka na té Masné v oblouku nebyla. A to byl jeden jakoby z argumentů, který jakoby vysvětloval, proč to nakonec jakoby na té Masné šlo a na té Vlhké to nešlo. Protože kromě toho, že teda to nikam nevede, tak je to ještě jako zastávka v oblouku, která nějakým způsobem komplikuje, já nevím, dozor nad tím bezpečným nástupem a výstupem z pozice toho řidiče. Tady je samozřejmě zajímavý, že tady ten proces jako takhle probíhá, nějakým způsobem vlastně se řeší, ale třeba ten Adam byl na tom, nebo je na tom elektrickém vozíku z nějakého důvodu, v jeho konkrétním případě šlo o nějaký, nebo jde o nějaký progresivní ochabování kosterní svaloviny, to znamená, že jeho schopnost vlastně jako hýbat se se zmenšuje. A on z důvodu i nějakých jako životních a rodinných změn v podstatě jako došel k závěru, že vlastně pro něj jakoby je neúnosný tam zůstávat a po nějakých 12 letech v roce 2015 se vlastně jako z té lokality odstěhoval pryč. Takže ten příběh vlastně svým způsobem jako končí, jakoby, by se dalo říct, nešťastně, jakože protože vlastně s tou zastávkou se z nějakých důvodů, který jakoby jsem se snažil pochopit a teď se vám snažím jako vysvětlit, nebylo možné realizovat. To je nicméně jako zajímavý,
v roce 2016, takže vlastně rok potom Adamově odchodu, se do té lokality vrací úřad práce, který vlastně v té lokalitě byl, ale protože ta budova procházela vlastně rekonstrukcí, tak byl vysídlen na Mojmírovo náměstí do Králova pole a potom, co ta budova prošla rekonstrukcí, tak se vrátil. Když se podíváte tady na ten obrázek, pardon, tak ten Labour Office je vlastně jakoby ta budova toho nového úřadu práce, že vidíte, že to je vlastně jako hnedka u té zastávky, je to vlastně nejbližší zastávka MHD a tady v téhle budově, do téhle budovy byla umístěna agenda vlastně příspěvku na péči a příspěvku pro osoby s, přesně teďka nevím, jak se ta agenda jmenuje, osob s tělesným postižením, jo, řekněme, neříkám to asi pravděpodobně úplně přesně parafrázuju, ten název té agendy, jo. To znamená, přišel vlastně ten úřad práce, což bylo jakoby něco, co výrazně zvýšilo jakoby prout lidí, Adam sice odešel, ale vlastně přišlo do té lokality nově daleko větší množství vlastně lidí s nějakým tělesným znevýhodněním nebo s tělesnou nějakou odlišností, kteří vlastně najednou jako začali na tyhle ty zastávce vystupovat a měli vlastně jako problém dostat se na ten úřad práce, když to bylo nějakých třeba 100 metrů, tak vlastně tam najednou nebyl ten přechod, nebyla tam ta topologie té přístupnosti, byla tam nějaká ta jako ablaze topology, to znamená topology nepočítající s tím nějakým odlišným tělem, který není schopný udělat ten krok třeba z toho ostrůvku. A vlastně následně, myslím, že v roce 2017 se jakoby podařilo potom jako vlastně tu zastávku zrekonstruovat. Já teďka jakoby trošku skočím, protože zase pro ten příběh není úplně jakoby podstatný, úplně jak to doběhlo. Tam šlo o to, že to nebylo tak, že by přišel úřad práce a ten by jako řekl, hej, jakože pojďte začít projektovat, ty procesy trvají strašně dlouho. V podstatě jako ona ta rekonstrukce byla jakoby připravená, ale řekněme, neměla jakoby prioritu. Ono uzavřít ulici jako je Křenová, aby se jakoby zrekonstruovala celá ulice, je poměrně jako náročný. A to taky člověk jako nepochopí třeba jako hnedka v prvním jako kontaktu, já nevím, s tím problémem, že ono to třeba bylo závislé na tom, že se museli dodělat nějaký rekonstrukce paralelních ulic, aby, když se udělá jako odklon dopravy, ale třeba i, já nevím, náhradní doprava, když se má jako MHD vlastně jako přeorganizovat, tak vlastně musíte mít třeba, nemůžete paralelně rekonstruovat jakoby dvě soupěžní ulice, prostě musí doběhnout rekonstrukce jedný, pak může začít rekonstrukce druhá. A fakt v tom Brně je ta situace taková, že vlastně ty ulice na sebe jako v některých případech jako čekají a nemůžete začít tu rekonstrukci dřív, než se dodělá nějaká jiná. Teď se to podstatně podobně stalo třeba jako na Veveří, kdy se vlastně jakoby připravuje nějaká rekonstrukce Lidické. A vlastně to jsou nějaké ulice, které vlastně nemůžete úplně rekonstruovat třeba jako najednou. Z toho důvodu to nebylo tak, že by ten úřad práce jako spustil nějakou projekční práci. Ta projekční práce byla v podstatě jako probíhala nebo byla jako připravená. Ale jako vlastně ty lidi, kteří tam jako chodili na ten úřad práce a stěžovali si a posílali ty stížnosti, tak vlastně ten tlak jako podnítil jako nějakou prioritizaci toho a vlastně podařilo se to předělat. Nicméně se to nepředělalo tak, že by se udělal ten sjezd z toho ostrůvku, ale ten ostrůvek se vlastně celý vzal a posunul se. Vlastně kdybych to vrátil sem, tak jsem on se jako posunul až úplně před ten úřad práce. Jo. To znamená, on z té zatáčky posunul do toho rovného úseku. Nicméně já o tom nevykládám z toho důvodu nějakého toho caseu, ale vykládám z toho ještě z jiného důvodu, tady z tohohle důvodu. Tam došlo ještě jako k čemu jako vlastně jinému zajímavým, protože jakoby tady těch případů, kdy vlastně podobný tomu Adamovýmu, jakoby přibývalo, vlastně se investovaly se peníze, veřejné peníze a ty výsledky třeba nebyly úplně uspokojivý, přibývalo vlastně jakoby těch příběhů, který se nějakým způsobem jako zveřejňovali a diskutovali. A i v tom prostoru vlastně figurovali lidi, kteří jakoby, jako jednotlivci, kteří vlastně na to upozorňovali, zabývali se tím. Ale jakoby neměli jako dostatečnou sílu, neměli dostatečný hlas na to, aby řekněme něco jako výrazně jako proměnili ty procesy, proměnili vlastně jakoby ty postupy za těma rekonstrukcema. A tady je vlastně jako zajímavý, že v průběhu toho roku 2016-17 se vlastně jakoby založil v Brně poradní sbor Rady města Brna pro bezpravě Brno,
který přesně měl jakoby za cíl tohleto jakoby nějakým způsobem a má za cíl doteď a jakoby není to úplně jakoby hotový, ale jeho cílem je vlastně to, aby se třeba projektový dokumentace, který se vlastně připravují, dostávali na poradní sboru, nemohl připomínkovat a už jakoby měli nějakou jako kontrolu nad tím, že jsou jako z pohledu přístupnosti a z pohledu bezbariérovosti jako relativně korektní nebo v rámci možností, které v té dané lokalitě jsou bezbariérové. A to je jedna věc. A druhá věc, aby přesně jakoby dohlíželi třeba i na to, protože to byla taky jakoby běžná praxe, že vy na jednu stranu zrekonstruujete a zpřístupníte úřad práce, na druhou stranu zpřístupníte a zrekonstruujete ostrůvek, jo, nástupní, který vlastně MHD, ale už nikdo jakoby není, kdo by to propojil mezi sebou. To znamená, tam jsou ještě nějaký další jakoby přechody ve smyslu, já nevím, obrudník nahoru, obrudník dolů, vodící linie mezi nima a tak dál, který vlastně zase jakoby se musí dodělat. Takže ten poradní sbor zároveň nějakým způsobem jako myslel na to, aby jakoby vytvářel ty ucelené trasy a aby se z toho výstupu, od toho výstupu až po tu instituci vlastně ten člověk, ten uživatel dostal. A to je jakoby něco, co se vlastně jako stalo, což byl jako nějaký jako koprodukt jakoby toho procesu, jo, nebo nejen tohodle, ale i tohodle. Tam jako se z těch procesů samozřejmě běželo více a ty lidi se jakoby profilovali v těch casech, jo. Na jednu stranu třeba ta Lena, kterou jsem citoval v NGO, tak to byl prostě jeden z lidí, že jo, který se tam profiloval. A vlastně většina těch lidí, který jsem tam zmiňoval, tak to byli jako lidi, kteří se o tu problematiku zajímali, profilovali se a vlastně následně jenom se nějak jako ustavili do nějaké jako instituce, která pak jakoby koordinovaně začala tohleto nějakým způsobem upravovat. A to, co chci říct, je, že když se vrátím jakoby k těm konceptům té topologie, tak ono nedošlo jenom k tomu, že došlo k přístupnění té restop, to znamená snížení toho obrubníku, ale ono došlo i jakoby k nějakým jako dalším věcem, a což je jakoby nějaká transformace toho prostoru a transformace ale i času. Ve smyslu, že společně s tím obrubníkem vlastně došlo k nějaké jako změně předepsanosti toho, jak se vlastně v Brně třeba jako dělají ty prostory, co je možný v rámci úpravy, co není možný v rámci úpravy. Že je možný, aby se prostě domluvil dopravní podnik prostě s Bekomem a dopravní podnik, kterým patří nástupní ostrůvek, kterému má ve správě, a třeba Bekom, kterým má ve správě vlastně ten chodník na druhé straně ulice, tak aby se domluvili a spolu prostě tam, jo, když to nemůže to jeden udělat, protože to pak nikdo nevede, a když to udělají oba najednou, tak to najednou můžou udělat. A tady ten vlastně ta změna, vlastně tady té předepsanosti, jak se to dělalo, jak to bylo předepsané, co je možný a co není možný, tak se vlastně jako začala proměnit a došlo k nějakému jakoby změně do nějakého jako prostoru vyjednávání, který se právě jako začal odehrávat v nějaký situaci, která umožnila tady tu možnost nového vyjednávání, nového předpisu, nového předepsanosti, v tomhle smyslu předepsanosti nebo předpisu té accessibility topology. Což není ale jenom o tom, že se teda jakoby vytvořila nějaká instituce, ale i o tom, že se vlastně jako otevřela nějaká možnost v tom čase, kdy tohle bylo možné vyjednat. A samozřejmě ve chvíli, kdy ten poradní sbor jakoby začne vyjednávat tady ten nový předpis toho, že jak se mají, jaký mají být ty procesy toho, jak se rekonstruuje, jak se opravuje, jak se ty projektové dokumentace projednávají a tak dál. A ve chvíli, kdy to jakoby vyjedná, tak to začne jakoby ty možnosti toho vyjednávání uzavírat a vlastně nastaví, nastolí vlastně nový předpis. Tak ten předpis té accessibility topology, aby se to tak dělalo. A ten se zase bude snažit co nejvíc uzavřít, aby v něm jako nebylo to, ten prostor pro to vyjednávání. To znamená, v rámci tohohle prostoru rekonstrukce toho jako vlastně obrubníku lze číst. Je docela jako zajímavý proces. Nějaké jako otevření možnosti převyjednání předpisu tady těch rekonstrukcí do nějakého nového předpisu, který teďka řekněme není úplně ještě uzavřený, ale řekněme už je v tom vyjednávání spíš na cestě jakoby nějakého uzavírání. Tak. Je teda ten druhý case a chtěl jsem tady na tom vlastně jako poukázat, že nejde jenom o to, že zatímco v tom prvním caseu jsem chtěl jakoby ukázat, že existují jakoby různí aktéři s různýma jakoby
časama, který vstupují do těch procesů, ale že vlastně v průběhu těch procesů se nevytváří jenom ten produkt, jenom ten cíl, jenom ten výstupek. V tomhle případě ten obrubník nebo nástupní ostrůvek, ale že se jakoby současně s tím ale vytváří i nějaký typ jakoby prostoru a nějaký typ času. V tomhle případě třeba čas pro nějaký jakoby vyjednávání. Tak, zase bych ukončil tuhle fázi a dal vám prostor pro případné dotazy vlastně tady k té rekonstrukci, nebo procesu té rekonstrukce tohohle ostrůvku, snížení toho ostrůvku. Děkujeme za ukončení bloku. No, myslím si, že v téhle fázi nejsou žádné otázky, tak bych to možná i vzhledem k času nechala na závěrečnou diskuzi po skončení a můžeme se klidně posunout dál. Třeba ještě někoho něco napadne, na co by si chtěl. Dobře, super. Tak jo, tak já pokračuju. Díky za to. Tak a teďka se dostaneme k něčemu, co je vlastně jako pro mě nejsložitější, protože já nejsem designér, já nemám absolvovaný váš obor a nejsem knihovník, nejsem vlastně IT technik, nejsem spojený s nějakýma komunikačníma technologiemi a tak. A nejsem ani jako expert vlastně jako z praxe. To znamená, já teďka jakoby chci nějakým způsobem propojit vlastně to, co jsem vám říkal, s něčím, co si vlastně představuju o designu a designovém myšlení. Mám nějaké zkušenosti s vlastně asi s vašimi, řeknu vyučujícími, ale vlastně nevím, kdo vás vyučuje, s některými. Mám vlastně za poslední třeba 3 roky, myslím si, že jsem se měl možnost setkat a spolupracovat třeba se 4 lidma, prostě, který si myslím, že vyučují na KISKu. Takže mám nějakou jako představu, jak ten KISK uvažuje, učí a přemýšlí vlastně o designu, ale rozhodně bych neřekl, že tomu jako rozumím plně a určitě v tom bude jako řada stereotypního jako uvažování o tom designu. Ale říkal jsem si, že to je vlastně jako zajímavý tenhle jakoby pokus jako zkusit udělat, že i pro mě je to vlastně jako zajímavý zamyšlení. A budu vlastně i rád za to, když mě vyvedete z omylu a řeknete mi, že takhle to jako není a má to dávno řešíme a prostě jsem úplně mimo. Případně prostě jako cokoliv jiného, že jo, ale jakože i klidně tohle. A řekněte mi, že prostě to je nesmysl. Jako, já jsem sociální geograf, který se teďka jde dívat jakoby vlastně na ten KISK a jakoby začít uvažovat, nebo na to designové myšlení a začít uvažovat vlastně o tom, co já jako sociální geograf vlastně jakoby můžu jako nabídnout jakoby vám, ale vlastně už neumím říct, co jako vy můžete nabídnout mně. Jo. Tak jako vlastně teoreticky jako vyzývám i v tom, když v tom vidíte nějaký potenciál, tak teoreticky, nebo mě jako sociální geografii, tak možná jako lépe. Tak klidně vlastně pojďme do toho. Tak já jsem začal takovýmhle slidem, abych se trochu vyautoval, protože toho není moc a abyste si dokázali představit, jakou mám vlastně jako vhled, který je teda znova opakuju poměrně velmi, velmi povrchní. Je to, co vím o designovém myšlení, tak pro mě je to poměrně jako nová perspektiva, která se začala nějakým způsobem jako ustavovat a používat třeba na konci 80. ale spíš jako až v 90. letech. A je spojená hodně s nástupem prostě IT, je hodně jakoby techno-optimistická, je hodně aplikovaná, je hodně jakoby zacílená vlastně na nějaký jakoby toho koncového uživatele, ten human-centered design. A snaží se vlastně jako postupně vstupovat do nějakých jakoby nových kontextů a jakoby vystupovat jakoby z těch nějakých, zprávy a pořádání a archivace informací z nějakých jakoby takových jako běžných prostorů typu, jako archivu a knihoven, do prostě co nejroztodivnějších jako veřejných a neveřejných a soukromých a polosoukromých a poloveřejných jakoby institucí a procesů, což je vlastně jako pro mě vlastně strašně jako fascinující, zajímavý a zároveň jako žádoucí. Jo, tak tohle já jako tak jako vím, víc toho moc jako nevím, jo. A pak samozřejmě to může být i pro vás jako zajímavá zpráva, co jako vlastně třeba člověk jako z jiné instituce, z jiného světa, který se třeba jenom potkal prostě s některými lidma, jako vlastně si představuje jako designové myšlení. Tohle jako je nějaký moje hodnocení, za který se vlastně jako omlouvám. Tak co to znamená? Teď jako vlastně já vždycky si kladu jakoby otázku, jako třeba jak to propojit, tak jako z toho, o čem jsem jako vlastně mluvil,
Tak mě by třeba jako zajímalo, jak se jako designové myšlení vlastně vůbec vztahuje k nějaké jako sociální teorii. Jakoby my většinou jakoby ty naše způsoby jakoby uvažování nebo dělání výzkumu se snažíme jako vztahovat nějaké sociální teorii. A u toho designového myšlení i asi z toho důvodu, že jako poměrně jako mladý, ale zároveň jakoby hodně jako aplikovaný, tak tam jako vlastně jakoby tohleto nějakým způsobem jako neumím číst a neumím úplně jako vidět. A já bych se třeba jakoby ptal, že jo, jakože když jako vím, co jako by třeba, nebo mám nějakou představu, co prostě jako by se řeší jako za projekty, které jsou hodně jako rozvojový, jsou hodně, já nevím, jako uživatelský, jsou hodně aplikovaný ve smyslu jakoby, jakože zaměřený vlastně na nějakou jako užitnou hodnotu, zlepšování nějakých jako uživatelských kompetencí a uživatelského komfortu a tak dál, tak jak si třeba jakoby vztahují k nějaké jako teorii rozvoje, teorii změny, teorii rychlosti, speed teorii, k tranzici, k teorii tranzice, good governance, participaci na moci, virtuálním časovém prostoru. Tohle jako třeba je něco, co vlastně vůbec nevím a myslím si, že jakoby ten design, jakoby tak, jak je vlastně jako designové myšlení, tak jak je vlastně jako ustavovaný nebo jak je nějakým způsobem používaný, by podle mě mělo jakoby většině a asi i k řadě jiným. Jo. Tohle jsou jenom některé, které mě napadly třeba v těch kontextech těch caseů, který jsem vlastně představoval, jakože by byly vlastně jako zajímavý a jsou to jakoby poměrně robustní různé teorie, teorie zrychlování, akcelerace společnosti, která má spousta jako důsledků, do jaké míry vlastně jakoby to designové myšlení s tím počítá. Když jakoby říkám jakoby, že jsou různý časy, jsou různý třeba diferenciace čas různých aktérů, zároveň jakoby zase čas, který v tom procesu jako vzniká a vlastně vytváří se nějaký čas pro něco. Vlastně, ale i otázka, jako co je vlastně cílem, jestli cílem je ten čas, anebo cílem je ten výsledný produkt, tak vlastně by mě zajímalo, jestli třeba jako design s tímhle nějakým způsobem jako pracuje, umí s tím pracovat, umí do toho promluvit. A nevím to a přišlo by mi to zajímavý a budu v tom pokračovat. Druhé věci jako vztah k politice, že vlastně zase jakoby ta sociální geografie má nějakou jako sobě jako inherentně přítomnou nějakou jako sociální jako, nebo vědní angažovanost. Ve smyslu, že se snaží upozorňovat na nějaké jako nerovnosti a případně do nich jako se snaží třeba i nějakým způsobem intervenovat, snaží se jako angažovat v jejich nějaké jako zmírňování nebo třeba i nějaké jako jejich vytváření nějakých protivah těch nerovností a tak dál. Tak zase jako vlastně jako nevím, jakým způsobem třeba se k tomhle staví designové myšlení, jestli jakoby je vůbec nějakým způsobem napojení vlastně na nějakou jakoby na nějakou jako politiku, na nějaký angažmá toho vlastně jakoby jestli má pojmenovaný vlastně po jakou změnu, pokud jde o změnu, pokud jde designový myšlení, tak o jakou změnu z hlediska jakoby nějakých politických konotací jako sociální relevance, to má pojmenovaný. A pokud ano, tak jakoby vlastně pro koho. Jo? A jestli když ta změna je pro někoho, tak není zároveň jakoby proti někomu jinému. Jo? A jestli s tímhle nějakým způsobem pracuje. Ta diferenciace, ono to, že jakoby změna pomůže někomu, tak jako nemusí pomoct všem. A já vím, že vlastně často ty univerzální designy nebo to myšlení toho univerzalismu jako ovládá dost do velkého míru ten jako virtuální prostor, ten prostor těch webů a tady těch aplikací, že jako mi má být pro všechny, jenže jako pro mě vždycky pro všechny je takový jako triky, jo? Ono pro všechny nikdy není pro všechny a to je nějaká deklarace, nějaký ideál, nějaká utopie, ale vlastně v reálu to nikdy není pro všechny, tak pak jako by vždycky je pro mě tady ta jako politická otázka, jako jestli tohle nějakým způsobem designový myšlení, designování pro koho a designování jako pro koho ne, zase jako obsahuje a pracuje s ním. A ta třetí věc je teda vztah k času, kterým bych to chtěl nějakým způsobem jako zkusit možná jako posunout o kousek dál. Vlastně zase podle mě, tak jak já jakoby to nahlížím, tak ten vztah k času je takový, že je hodně právě jakoby důraz taky jakoby na jakoby určitý typ času, jo? Nebo využívání určitýho typu času. Ve smyslu poměrně jakoby času, který by měl blízko třeba u toho prvního caseu, jako k té straně jako těch soukromých firm a těch architektonických kanceláří, jakoby, kde ta hodnota je teda nějaká jakoby efektivizace, zrychlení, jako minimalizace nějakých jakoby nadbytečných kroků a něčeho takového. To znamená,
a s tím související vlastně i možná jakoby délka vlastně vůbec těch designových procesů, kterými se jakoby je možný zabývat, jo. Jestli, jaký třeba nejdelší může být jakoby vůbec proces, kterým se jakoby designéři můžou zabývat a kolik času mu třeba můžou věnovat, jo. Jak dlouho se vlastně můžou věnovat tomu, nějakému návrhu toho designu, kolik prostoru na něj vlastně můžou mít skrze nějakou svoji praxi. Jo. Jak rychle nebo pomalu vlastně k němu přistupují, jestli vlastně mají jako možnosti, které vlastně třeba zastupovali na jedné straně tam třeba ta jakoby neziskovka nebo škola v tom prvním případu, a nebo nemají, a pokud mají, tak v jakých kontextech. Jaký vztah je designový myšlení k rychlosti, jak federací společnosti, jak čas pomáhá, jaký čas vlastně teda vlastně vytváří v těch designech. Jo? Pokud si řekneme, že v tom druhém caseu vlastně nebyl jakoby, nešlo jenom o vytvoření toho bezbariérového obrubníku, ale šlo i jako vlastně vytvoření nějakých jako možností jakoby vůbec, jak jakoby proměnit nějaký jakoby obecnější procesy, to znamená vytvoření nějakého času proměny, nějakého času otevření možností, času vyjednávání, tak vlastně jaký čas vlastně jakoby při těch designech, těch návrhů těch designů vlastně se pomáhá reprodukovat a vlastně v jakém čase kterých aktérů vlastně se přizpůsobuje třeba ten návrh. No, to, co zase já jakoby vím a kde si myslím, že se to jakoby potkává jako nejvíc, tady jakoby to uvažování o tom designu jakoby nějakým nástroji vlastně časové politiky, jsou takzvaný zapeklitý problémy, anebo ten jako transition design, který bude primárně o jakoby nějakou tranzici, nějaké změny, kdy teda vlastně jde o nějaké jako navrhování těch procesů a nějakou jako záměrnou vlastně manipulaci s nějakými jako fázema, časama, následnostma, což ale už jako opravdu jakoby se dá z určitého hlediska jakoby číst jako něco, co třeba já bych chtěl nebo rád jakoby, nebo splňuje, z mýho pohledu splňuje nějaký jakoby definice jako časových politik. A teď to znamená, jakoby, to chci nakonec otočit k tomu, jako vlastně, jestli je možný jako uvažovat vlastně o designu i jakoby nejen o designu jako produktu, služby, technologie, prostoru, člověka nebo čehokoliv, co vás napadne, což jsou jakoby ty body, což jsou jakoby ty cíle, to jsou nějaký ty výstupy, jo. Ale jestli by šlo vlastně uvažovat i jako o designování jako času, ve smyslu jako designování toho, jaký čas při dělá projektování, vytváření, reprodukování nějakého teda jako výstupu, nějakého cíle, nějakého tíženého konce, vlastně se jako vzniká v tom procesu. Jiným slovy, jakože, jestli by mohl být jakoby tím, co je designováno, i vlastně jakoby ten čas samotný, jako ten čas, v kterém my vlastně jako vytváříme tu požadovanou věc. V tom prvním případě vlastně jsem se snažil ukázat, jak vlastně se při té regeneraci brownfieldu jako dochází k nějakému jako vyjednávání toho času, v kterým teda my jakoby regenerujeme, anebo v kterým jakoby v dané chvíli jako převládá ta regenerace jakoby probíhá. U toho snížení obrubníku jsem chtěl ukázat, že vlastně jako vznikají různý časy možností, které se zase otvírají a uzavírají, a ne vždycky vlastně jsou všechny možnosti jakoby dostupné a je potřeba jakoby pro určité věci mít určitý čas, který se otevře v nějakých konstelacích. A vždycky jde teda vlastně o dělání nejen toho prostoru, ale i vlastně jako nějakého času. A ta spodní věta, jaký čas teda a pro koho vlastně při těch procesech vlastně jako designujeme, jestli je designujeme, když bychom je designovali, tak je i pro koho bychom je designovali. Tady to asi skočím, protože toho už je moc. Já jsem zase chtěl říct, že existuje zase spousta literatury, která vlastně nějakým způsobem hovoří o něčem, co třeba já rád nazývám jako časové kultury. Sharah Sharma, která je teda autorkou téhle knížky, by asi neřekla úplně jako časová kultura, ona by řekla nějaká možná spíše časová třída, ale jako je to jedno, ale vlastně ukazuje to, že vůbec
se jako vlastně v té literatuře nebo v těch časových politikách jako hovoří vlastně o nějaké jako pluralitě časů různých aktérů, kteří se vlastně zapojují do stejných procesů a ty konflikty, které v těch procesech vznikají, tak se často vlastně mají tu konotaci toho, že každý vlastně třeba přistupuje jako s jinou koncepcí času a není moc jakoby třeba prostou a ani nejsme jako zvyklí na to vyjednávat jakoby o tom, v jakém čase vlastně ty funguješ, v jakém čase funguji já. A jako co pro tebe znamená deadline a co pro mě znamená deadline a proč je deadline důležitý a co deadline znemožňuje a v čem deadline vlastně jako ničí určitý jako principy. A zároveň vlastně tím, že vlastně existují časy mezi sebou, nebo existuje víc času a různí aktéři vlastně se setkávají jakoby uvažujíce a žijíce a přemýšlíje a měje své cíle v jiných jako vlastně časových koncepcích a horizontech, tak dochází k určitým jakoby věcem, které jsou popisované jako nějaký časový přizpůsobování, časová závislosti. Závislosti na čase jednoho na druhého. Vlastně padá určitá představa toho, že takový ten úzus, jakoby čas je něco, co nám nikdo nemůže vzít, každý máme ten svůj čas a je na každém z nás, jak si s tím časem naložíme. Jo? To je jakoby něco, co je jakoby docela, jakoby pořád bych řekl, jako rozšířená retorika a nějaký diskurs, bych řekl, jako neoliberální, který vlastně jako tvrdí, že vlastně jakoby čas je něco, co se jako nedá kolonizovat a nedá se jako vzít. Ale pak jako třeba i ta moje zkušenost jakoby akademika v tomhle prostoru jakoby výuky a psaní projektu, psaní článků a rekonstrukce domů a něco, tak spíš se blíží tomu, že ten prostor, který já mám jako fakt jako třeba nějaký jako volný a svobodný a můžu si teďka říct, co teďka budu dělat, aha, jako vlastně nevzniká, už jako jsem v nějakém prostoru spíš nějakého jako kolečka, v nějakém ozubeném vlastně jako mechanismu, kdy někdy jsem jakoby já ten, který jako určuje vlastně tu rychlost, ale často jsem já ten, který jako jenom přebírá rychlost těch jiných koleček a vlastně dochází k nějakému mým přizpůsobování nějakých časů někoho jiného, nějakých institucí a tak dále. A dochází k nějakým jako věcím, o kterých se vlastně hovoří, jako je nějaká časová korupce, časová arogance, časový násilí, časová spravedlnost a tak dále, který vlastně jako poukazují na to, že si v těch vyjednáváních jako nejsme rovni a existuje tam nějaká jako moc prosazování vlastně určitých konceptů času. A tohle je poslední slide, kterým jako chci vlastně to zkusit nějakým způsobem uzavřít a zároveň vlastně možná vlastně vytvořit nějakou jako otázku, která vlastně je o tom, co všechno jako vlastně jde designovat a co nejde designovat a jestli jakoby má smysl vlastně uvažovat tak, jak třeba já uvažuju vlastně o času a o prostoru a o těch procesech, který jsem popsal, jako proces regenerace, proces prostě zpřístupňování prostoru, v kontextu vlastně designového myšlení. Pokud by designové myšlení nepoužilo pouze design na cíle, jo, ve smyslu jako designování těch výstupů, těch cílů, ale jako i design procesu, ve smyslu, že by tím jako vlastně tím záměrem, tou intencí byl vlastně jako, nebyl primárně ten konec, ale vlastně ten proces, tak by vlastně mohlo být zajímavým nástrojem vlastně politiky času a designování toho, jakým způsobem jako pracujeme v těch procesech vlastně s časem a s časem druhých a s různými časy. Tak to je nějaký moje jakoby poselství, který jsem si tak nějak jako myslel, že by to sociální geografie, která jakoby vidíte asi z toho, máte nějaký pocit, pracuje s nějakýma různýma koncepcima času a různýma koncepcima prostoru, jsem si říkal, že bych zkusil nabídnout a zajímalo by mě, do jaké míry je to vlastně pro vás smysluplná úvaha. Tak tím končím svou prezentaci. Děkuji vám za pozornost. Děkujeme. Tak já se dívám, že tady ještě studentská otázka k předchozímu bloku. Jestli má vaše zmíněná rada pro bezbariérovost pouze poradní funkci nebo i rozhodovací, což se týká té kauzy o obrubníku, předpokládám. Jasně. Já si zkusím zapnout, abych zase byl vidět, jestli to půjde. Jo, děkuji za otázku. Ne, je to poradní sbor Rady města Brna pro bezbariérové Brno a jako poradní orgán má jenom poradní doporučující charakter, nemá žádný rozhodovací, takže by může navrhovat určitý věci, ale často vlastně ta jeho funkce je
taková, že jakoby jeho nejčastější náplní není to, že formuluje nějaký rady pro radu, radu města, ale je jakoby konzultační ve smyslu, že vlastně různý organizace města se obrací na poradní sbor, aby se k něčemu vyjádřil, aby vlastně třeba něco okomentoval, aby o něco odpřipomínkoval. To je vlastně jako nejčastější jeho. A pak má poměrně, teda záleží na různých jakoby teda zase kontextech, ale konkrétně v těch stavebních dokumentacích má jakoby tu pozici relativně jakoby silnou v tom smyslu, že je většinou jakoby pak jakoby brán v potaz. Tam je ten problém, že možná ještě vysvětlím tenhle jakoby jeden rozměr. Při projektování a povolování staveb existují takzvané dotčené orgány. Dotčené orgány jsou třeba hasiči, elektrikáři, plynaři. Ve chvíli, kdy vy děláte projekt, tak vlastně ze zákona se ta projektová dokumentace musí tady těm orgánům poslat a oni vydávají takzvané závazné stanovisko, jestli to je v pořádku nebo není, dají na to štempl jako toho dotčeného orgánu. A v tu chvíli jakoby tady je nějaký kontrolní úřad, který kontroluje, jestli je jakoby těm technickým normám a legislativě jakoby uděláno zadosti. V případě bezbariérovosti takový dotčený orgán neexistuje. To znamená, my máme nějakou vyhlášku o přístupnosti, kde je něco stanoveného, ale není tady vlastně jakoby orgán, kterýmu by se to jakoby posílalo na národní úrovni a ten vlastně jakoby kontroloval, jestli ty náležitosti v té vyhlášce nebo v těch technických normách, prostě v té legislativě, je v pořádku. Z toho důvodu je to vlastně jako do určité míry na dobrovolnosti těch projektantů nebo těch investorů. A je ta kompetence vlastně přidělená na stavební úřady, který by měli vlastně tohle posuzovat, ale oni to neposuzujou. Ne, že bych je chtěl nějak kritizovat, ale to prostě to na ně přešlo relativně nedávno, tady ta povinnost. Já nevím, třeba 5 let dozadu, něco takového. A nikdy nebyli jakoby na to proškoleni, nikdy nedostali žádný školení na to, jak jakoby posuzovat to přístup. Tak si představte, že jste prostě zaměstnanec úřadu, který prostě posuzuje stavby, nikdy vám nikdo nic neřekl o přístupnosti a teď vám přijde projektová dokumentace, vy máte posoudit. Jakoby tak asi tak. A v tu chvíli ty města vlastně začaly v tomhle smyslu trošku přebírat jakoby tu úlohu státu, protože pokud tady taková organizace neexistuje a nefunguje, tak se vlastně začaly, to není jenom v případě Brna, takovýhle podobný poradní orgány mají i jiné města, třeba lze jmenovat Praha, Olomouc, Pardubice, který vlastně dělají jako něco podobného. A tam jde spíš jakoby o změnu určitý nějaký jako nastavení toho procesu, kdy ve chvíli, kdy ty jakoby projektanti a ty stavební firmy a prostě ty důležitý vlastně hráči v tom stavebním průmyslu jakoby pochopí, že vlastně je to pro ně jednodušší, jo, jako teďka věnovat, já nevím, třeba nevím, nějaký čas navíc tomu, aby to prostě viděla nějaká instituce, která to je schopná posoudit. Tak oni se pak vyhnou takovým těm věcem, že se to dostaví a třeba město to odmítá přijmout, jo, jakoby do své zprávy. Nebo se to musí zpětně předělávat, protože pak je na to nabalená nějaká jako mediální kauza, nějaký poškození. A vlastně postupně si na to taky ty firmy jako začínají jakoby přicházet, že ono je možná jakoby lepší se tím zabývat na začátku, než to řešit ex post. Ale je to zase o nějakém jako nastavení vlastně vůbec jakoby toho uvědomění si, že tady ta problematika jakoby je, že existuje, že není jednoduchá, že se nám k ní nikdo nevyjádří a že na ní musíme myslet trošku sami a být se tím jakoby vědomí, no, toho. Tak jsem zase asi pověděl trošku na něco jiného, no, ale tak nějaký kontext. No. Jo, já myslím, že to byla odpověď. Děkuju. Potom je tady otázka, jestli v práci užíváte model dvojitý diamant v rámci vašeho oboru. Ne. Tohle jsou tohle by mě třeba strašně zajímalo. Tohle, kdybyste jako pak mohli třeba i nějak rozvíst, já nevím, jaké je zvyk, jestli můžete jako mluvit jako ve smyslu na mikrofon, mě by to nevadilo, ale nechci teda brát tady pravomoci moderátorce. Jakože já vím, co to je, z toho důvodu, že řekněme spolupracuju i na nějakých publikacích s lidma z KISKu. A takže jsem jako pochopil, co to je, ale vůbec s tím nepracuju, jenom jsem jako tak jako tuším, co to je. Nějaký jako model, jako obecný model vlastně nějakého jako následování těch iterací vlastně toho postupu. A
Vlastně by mě zajímalo, jestli tou otázkou myslíte něco konkrétnějšího, že v tom třeba vidíte jako nějakou možnost využití nebo nějaký konkrétní jako aplikaci na něco nebo spojení s něčím nebo tak. Nepracujem. Já ne. A myslím si, že sociální geografie ne. Tak já klidně bych dala prostor studentům, kdyby se chtěli něčemu vyjádřit tím, že mám ještě nějaký čas, tak se klidně můžu zapojit. A tak zatím bych přešla k další otázce, která je osobnější. Jak jste se dostala k sociální geografii? Jak jsem se dostal k sociální geografii? To jsou taky fundamentální otázky. Asi vlastně dost shodou náhod. Já nevím, jak na to odpovědět. No, z nějakého důvodu bych řekl, že mám dost prostorově organizovaný jako uvažování, což asi nějakým způsobem podnítilo jakoby i to, že jsem se mě líp vlastně uvažuje jako o nějakých jeho prostorových problémech a prostorových jako věcech. Potom ta organizace toho studia je taková, že vlastně já jsem nastoupil na obecný obor jako geografie na vysokou školu. V roce se rozhodujete, nebo jsme se rozhodovali, ono dneska už je trochu jinak, jestli si zvolíte jakoby specializaci, tam jsou nějaké specializace jako fyzická geografie, což jsou spíš, já nevím, hydrologie, klimatologie, pedogeografie a tak dál. Jakože takový ty věci, geografie spojený jako s těma fyzickýma složkama jako přírody a přírody, země. Jestli to uslyší nějaký fyzický geograf, to mě dá. A nebo tu sociální geografii, která je spojená právě jakoby s nějakýma těma spíš společenskovědníma problémama, prostorovýma. No a tam já jsem jako vždycky jako inklinoval jakoby spíš k těm jako humanitním jakoby, nebo sociálně vědním směrům, takže tam jsem si vybral tohle. To zas, že by mě to nějak jakoby, že by to bylo nějaký jakoby, že bych si, já nevím, v druhé třídě na základce řekl, chci být sociální geograf, to ne, já jsem ani vlastně jako moc vlastně netušil, když jsem šel z Gimplu třeba na vysokou školu, že sociální geografie je to, co je. Trošku to byla jako schoda, jako asi náhod. Neumím na tu otázku vlastně moc odpovědět, se omlouvám. Jakože trošku jako taky nastoupená cesta. Jakože nastoupíte cestu a pak už jako vlastně se těžko třeba vrací před nějaký bod, tak už jdete prostě jakoby tam, jakoby kam vás to trošku jako vede. Baví mě to jako vlastně, že mně přijde, že je to takový jako punkový obor, jako ve smyslu, že jste asi viděli, že jako já vlastně balancuju mezi nějakýma jakoby třeba třema nějakýma subdisciplínama, jako disability geography, time geography a urban geography. A ta geografie dneska, ta sociální geografie, nebo i třeba kulturní geografie dneska, jako v takové hodně punkové rozvojové fázi, kdy vlastně v geografii se dá dělat v podstatě úplně jako cokoliv, což je jako na ní do jisté míry trošku komplikovaný, protože je v tom trošku jako hokej, často, ale na druhou stranu strašně svobodný, jakože vlastně vám nikdo neřekne tohle, nemůžete dělat, protože to není jako sociální geografie. Děkujeme. Potom je tady otázka, co přístupnost a knihovny. Jak vnímáte tuhle problematiku, jestli máte zkušenost s nějakým konkrétním případem, který byste třeba chtěl zmínit? Jo, to je skvělá otázka. Teda úplně mě neodpovídáte na tu moji úvahu, kterou jsem si dal trošku práce, to znamená jako spojení designové myšlení a českých politik, nebo teda neodpovídáte, neptáte se na to, nebo neuvažujete o tom, což mě trošku mrzí, jak bych vás ještě trošku chtěl podnítit vlastně, jakoby, jestli vám ta, třeba jenom jako, jestli vám ta úvaha přišla nějak jako inspirativní, nebo nějakým způsobem použitelná, nebo něco. Ale abych odpověděl na tu otázku. Takhle, myslím si, že už na KISKu je poměrně hodně lidí, který jakoby se touhletou problematikou zajímá a zabývá a že se to právě taky za posledních, bych řekl, pár let jakoby výrazně proměnilo, že KISK vlastně tohleto začalo reflektovat nebo reflektuje a myslím si, že mezi vašima jakoby kmenovýma zaměstnancema, kmenovýma vyučujícíma jsou lidi, kteří se s kterýma se o tom můžete bavit a myslím si, že i na KISKu nově učí, nebo nevím, jestli nově učí, ale podle mě učí nějaký kurz pro KISK Radek Pavlíček, který
se třeba jakoby tomu věnuje jako fakt detailně, takže třeba by vás to zajímalo, jak doporučuji. Kdybych na to měl odpovědět za sebe, já zase o knihovnách tolik nevím, jo, to se musím jako přiznat. Já se jako vlastně, když spolupracuji jako s lidma z Kisku, tak vlastně s nima úplně nespolupracuji jako na tématu úplně knihoven, ale jako jiných. Ale co vám můžu říct, tak jednu zkušenost mám zkušenost z knihovny Jiřího Mahena vlastně v centru, to je s tou centrálou, která je vlastně jakoby přístupná ve smyslu nějaké jako fyzické přístupnosti, ve smyslu, že tam jsou jako výtahy, jsou tam jakoby, nejsou tam prahy, jsou tam široké dveře a tak dále, jo, taková ta jakoby, většinou, když se řekne přístupnost, tak si člověk představí, jakoby v té naší posocialistické české mentalitě nebo uvažování nebo imaginaci, tak chci říct imaginaci, má jakoby toho člověka na vozíku nejčastěji, jo, má jako maximálně třeba nějakého člověka oberlý. A v tom jakoby bych řekl, že třeba ta knihovna je relativně jakoby přístupná. To, co je jako zajímavé, že přístupnost rozhodně není tohle, jo, tím jakoby se nevyčerpává. A kde si myslím, že ty knihovny třeba obecně mají tam, jako ano, s tímhle může být problém a řada knihoven s tím má problém z toho důvodu, že třeba sídlej v historických budovách, které jsou památkově chráněné a ty památkáři jako by na tu přístupnost, není to pro ně jakoby ta priorita. Ale řekněme, budu mluvit o téhle knihovně centrály knihovny Jiřího Mahena a tam řekněme tohle jako je v pohodě. Ale teď si jako představte, dejte si do té imaginace té přístupnosti třeba člověka, se sluchovým znevýhodněním. Jo? A v tu chvíli ten člověk potřebuje tu službu designovat úplně jako jiným způsobem. Jo? Od toho, jakým způsobem třeba vy komunikujete videa, jo? Titulkujete videa, jo? Protože může být člověk, který neslyší, ale čte v pohodě, jo? Čte češtinu. To znamená, titulky ve videích je prostě úplně základ. Jo? Tak v tu chvíli se bavíme, to není přístupný. Můžeme se bavit o tom, že ten člověk přijde na, jakoby na ten pultík, že jo, a teď umí tam někdo znakový český znakový jazyk? Je tam někdo takovej? Není. Pokud není, jak to řeší? Dostane se ten člověk jako k té službě nebo nedostane? Jo, a to je najednou jako úplně jiný typ přístupnosti. A je to vlastně daleko víc podle mě, ale i o informačních, jakoby, jako informační problém, jo. Nebo jako komunikační problém. To znamená vlastně si myslím, že i jako třeba pro vás možná jako může být zajímavější než třeba nějaká jako stavební úprava, protože jako je to vlastně o nějaké jako zprocesování toho, aby prostě když tenhle ten člověk přijde, tak existoval nějaký jakoby mechanismus. Jo, protože ona je vlastně jako těžký třeba jakoby přesvědčit památkáře, aby ty fakt monumentální schody do té knihovny se tam opatřil nějakou rampou. Ale už může být vlastně jako relativně jednoduchý prostě poslat jednoho člověka jako na český znakový jazyk a mít to domluvený, prostě přijde ten člověk, udělá znak, každý zaměstnanec bude umět 10 znaků, aby mu řekl, já neumím prostě znakový jazyk, ale máme tady člověka, já vás k němu odvedu, tuhle větu se naučím. A to už jakoby je něco jiného. Můžeme se bavit o, já nevím, nevědomých lidech. Jo. Nevědomí lidi zase jako mají vlastně úplně jiné potřeby, obecně jakoby budování nějakého audio fondu, ať už jakoby audio knih, ale nebo třeba i, já nevím, hudebního fondu. To jsou zase vlastně jakoby nástroje, kde ta knihovna může jakoby nějak fungovat. Pak je to zase o nějaké čitelnosti toho prostoru. Třeba nevědomí mají strašně rádi, když jsou ty prostory nějakým způsobem standardizovaný. Když vejdete třeba do záchodu nebo do koupelny a ten je vždycky stejný. Jo. To znamená, vy víte, že napravo máte umyvadlo, nalevo máte záchod, mezi tím máte madlo, tady máte to, protože pak to nemusí všechno ošahávat, protože to vždycky jako je stejný. Na každém patře je ten záchod stejný. To je třeba super jakoby, věc, která je jako, skvělou věc pro přístupnost třeba lidí s jako nevědomých. Takže obecně bych řekl, že třeba moje zkušenost je, že se hodně myslí i v těch knihovnách na tu přístupnost těch lidí jako s tím tělesným pohybovým, ale pořád jako velmi pokulhávají v tom myšlení na ty lidi v té s těma smyslovýma znevýhodněníma. Jo, ale to jak je obecně v celé společnosti, to není v knihovnách. Ale myslím si, že kdyby to někoho zaujalo, tak tohle pole, jako který jako, že doporučuji, dělejte to, je to skvělý a dělá to málo lidí. Já tu pak mám otázku, která trochu souvisí, ale spíš se týká vašeho druhého prostředního bloku dnešní přednášky. Jak si vysvětlujete, že se na lidi s handicapem tolik zapomíná při plánování prostoru na městské úrovni? Pozorujete s postupem času nějaká zlepšení?
takže jsem zaujal jakoby spíš jako tím druhým příspěvkem. Dobře. No, dobře. Proč, jak si to vysvětluju? No, jak si to vysvětluju? To je složitá otázka, vždycky člověk neví, odkud začít. Obecně, jako jednoduše se dá říct, že prostě obecně je toho v tom veřejném prostoru málo. No, málo o tom mluvíme, málo se o tom jako diskutuje, a když tak je to pořád takový jako zkratkovitý. To je taková jakoby, jako primitivní odpověď, že to je prostě furt málo. Máme málo představ. Myslím si, že když jsem vám teďka řekl, teď bych vyjmenoval 20 věcí, které vás nikdy nenapadly a které jsou skvělé bariéry. Jo? Typu, já nevím, taková jednoduchá věc typu požární hlásič. Požární hlásič je naprosto nedostupný pro neslyšící. Jo? Je úplně jednoduchá technologie, že ho osadíte prostě jakoby vizuálním blikačem. Jo? Stojí to o pár korun víc, dělá to normálně, ta technologie existuje. Nikdo to nedělá, protože nikoho nenapadne, že neslyšící by taky mohl potřebovat zjistit informaci, že někde hoří. A takovýhle typu, jo. A proč vás to nenapadlo, jak si odpovíte sami, proč vás to nevyznalo? No, protože jste o tom nikdy neslyšeli, nikdy jste o tom neuvažovali, nikdo vám o tom neřekl, no tak jak byste to mohli vědět? Tak to je jakoby ta jedna část té odpovědi. No. Ta složitější část odpovědi je taková, že existují určitý jakoby zase diskurzy, kterými se jako uvažuje o tělesném znevýhodnění, a řekněme, pořád jsme v nějakým takovým fázi toho posocialismu, který ještě sebou nese, nebo asi vždycky ponese, jakoby nějaký trošku jiný vývoj. A kdybych to zkusil jenom jednoduše říct, třeba já řeknu dva modely. Jo. Model postižení medicínský a sociální. Medicínský model se dívá jakoby na tělesní postižení tak, že je to vlastně jako problém toho člověka, že to je nějaký jako jeho individualizovaný problém, a to řešení je v nějaké jakoby technologii, protéze, kterou používá on, a on tím jakoby překoná tu svou jinakost. Typicky si představujete ten vozík, nebo tu protézu, nebo to naslouchadlo, nebo něco takového. Ten problém, nebo to řešení toho problému je individualizovaný do toho člověka. Ty si to vyřeš, jo, tady máš tady ty kompenzační pomůcky a jedeme dál. Od tohohle se z nějakého důvodu, který jako byl spojený s tím, že vlastně ta samotná komunita vlastně jako by to považovala za poměrně diskriminační a chtěla jako jiný přístup, se prosadil takzvaný sociální model postižení, který říká, že to není problém jednotlivce, ale je to problém společnosti. Pokud v té společnosti existují bariéry typu, můžeme použít klidně to, že prostě bzučák je jen zvukovej, jo, když vám dole někdo zvoní u dveří a nemá světelný signál, tak to není problém toho člověka, ale je to problém všech nás, že vlastně na to nemyslíme, a ten světelný signál tam není, ten světelný signál není ani v té v tom protipožárním opatření a tak dál. Jo, to znamená, najednou jakoby reformuluje to ten význam toho postižení na něco, co není jakoby řešitelný na úrovni nějaké kompenzační pomůcky, ve smyslu jako protézy nebo naslouchadla nebo něčeho takového. Brýlí, prostě ty firmy jedou, že jedou ty Google brýle, a tady s tím ten Osram jede, nebo co to je, jak se tam jmenuje ta firma, jakože, že vám to vlastně čte to prostředí a říká vám to, překládá vám to do jazyka. Tyhle technologie se vyvíjejí. A to je všechno jakoby v tom medicínském diskurzu toho, jakože my vymyslíme technologii, která vlastně bude kompenzovat tu věc. Ale vlastně se společností nemusíme udělat nic. Ten sociální model říká něco trošku jiného, ne, my vlastně jako jsme necitliví a tu necitlivost neodstraníme technologii, tu necitlivost odstraníme vlastně tím, že právě o tom budeme mluvit a budeme si o tom říkat, budeme na to upozorňovat a budeme jakoby vlastně za to přijímat odpovědnost a nebudeme chtít prostě, aby ten člověk jakoby byl, se tam nedostal, aby tu informaci nedostal, aby tam uhořil, já nevím co, prostě, aby neměl tu pozici rovnou prostě. No, a tam je jakoby zajímavý, že tady ten sociální model se vlastně na západu prosadil jako ze spoda, že to bylo vlastně jako komunitní nebo jako tlačený těma uživatelama. Což trošku souvisí zase s tím, že prostě tady to je jakoby ten sociální model, tady to pojetí toho postižení není úplně jako prosazovaný skrze jakoby ty uživatele, tu komunitu ze spoda, ale spíš jakoby trošku dosazovaný z toho západu, jakože prostě na západě se prosadil a my ho teďka jakoby trošku jako přenášíme a tady ho nějak jakoby roubujeme. A ono to jako funguje jinak, jo. Ono to funguje jinak, než když si to ta komunita jako veme a prosadí, anebo když jakoby to jde jako tak nějak jako, rozumíte,
jako že víme, že bychom to měli jakoby dělat, že bychom měli tímhle způsobem se posouvat, ale jakoby je to nějaký jako morální apel, než by to byl nějaká jako poptávka nějaké komunity. Jo. Tak a to, že se to tady prosazuje, nebo se sem dostává tady ten model jako jiným způsobem, jako dělá i to, že na to prostě jako neumíme myslet, protože nás to nikdo neupozorňuje. No. Nebo nikdo. Jako málo, vlastně nejsme pod tlakem, jakože, že my jsme, že, protože když byste si vzal, kdybyste byli jako pod tlakem, já jsem vlastně ten usurpátor, já jsem vlastně ten, kdo jako tady jako vlastně reprodukuje tu bariérovost, tak bychom o tom asi mluvili a uvažovali jinak. No. No, děkujeme za odpověď. Vzhledem k času, tady mám ještě jednu poslední otázku, tak vás poprosím o opravdu stručnou odpověď. Jaký je váš zásadní poznatek s tím zkušeností s vozíkem? Nevím, pardon, ještě jednou. Jaký je váš zásadní poznatek s týdenní zkušeností s vozíkem? Zásadní. No tak tady někdo vybočuje trošku nad rámec této zkušenosti, teda této přednášky, protože zjistil nebo si to googlil, že jsem byl týden na... jsem jezdil na vozíku, že jsem jako to jako experiment, ne, že bych jakoby musel, ale já jsem jako že jsem chtěl na elektrickém vozíku. Vlastně to byl trošku hec, mě tomu vyzývali vlastně ty moji komunikační partneři. Zásadní zjištění, no to je, já neumím prostě jednoduše odpovídat. No, jako asi na dvou úrovních, teda zkusím odpovědět zase, na nějaké úrovni jakoby metodologické bylo asi nejzásadnější zjištění, že vlastně já se vždycky k tady té zkušenosti můžu jenom jako přiblížit. Já jsem vlastně do toho vstupoval jako s tím, že si jako zakusím tu zkušenost toho života nebo toho pohybu, no té zkušenosti prostě toho člověka na vozíku nebo toho uživatele vozíku. Ale vlastně jsem čím dál víc jsem jako zjišťoval, že to bylo jako vlastně chybný předpoklad, protože já se jako, jsem se vlastně jako přibližoval nebo jsem zakoušel nějakou zkušenost sedícího těla jako na vozíku, ale ne jakoby člověka s tím handicapem, což se třeba ukazovalo v takových jako kontextech, že třeba já jsem se vůbec jako moc nebál pádu dopředu, jo. A když jsem se to pak diskutoval, jo, jako, že byste spadl z vozíku dopředu, když jsem to pak diskutoval s jedním svým tím komunikačním partnerem, tak jsem říkal, já se nejvíc bojím dozadu, že bych jako spadl dozadu a on by ten vozík spadl na mě. On říkal, no já se nejvíc bojím dopředu, říkal mi ten komunikační partner, člověk, který normálně jakoby používá vozík. A říkám, a proč dopředu, když tam jako, a vlastně vyplynulo najevo, že já stejně vždycky podvědomě vím, že kdybych spadl, tak tam ty ruce jakoby dám a jakoby to tělo zapojím, ale on kdyby spadl, tak vlastně spadne na ty svoje nohy a vlastně se sám jakoby přeláme svojí váhou, jo. Což ale vlastně mě jako zdravýho, jako člověka, který vlastně jakoby by asi v nějakém půdu sebezáchovy nikdy jako to nedokázal nechat dojít tak daleko, tak vlastně jako mě to ani nenapadne. Takže jakoby tohle bylo jako nějaký metodologický zjištění, že to vždycky je jenom nějaká jako simulace, nějaké jako přiblížení. Ono to mělo svoje zajímavé jako důsledky, ale vlastně jako vždycky jako to je jenom nějaká jako přiblížení se. No a na nějaké jako obecné, na nějaké teda věcné úrovni jako nejzajímavější zjištění asi jako vlastně jako uvědomění si jako toho, že opravdu není největší problém jakoby ta fyzický překážky, ale ta lítost. Já jsem tam vlastně jako strašně bojoval s tím, že mě ty lidi jako vlastně litovali, no. A to jako fakt, jakože i s tím vědomím, že jsem jako věděl, že to je jako pokus, tak mě to bylo vlastně strašně nepříjemné. Jo, jakože že jsem se vlastně stával nějakým chudáčkem, jako v očích těch ostatních, ale pak i skrze ty oči ostatních i vlastně jako sám sebe jsem začal vlastně jako vidět jinak. No, děkujeme za odpověď. Tak já to asi pomalu uzavřu. Děkujeme, že jste si na nás dneska našel čas. Nebo jestli chcete ještě něco dodat, nechci vám skákat do řeči. No ne, já nechci dodat, já furt jako doufám, jestli se někdo, kdokoliv, třeba i vy, nechce jakoby vyjádřit, který mají teda vlastně nějaký úvoze, abych měl aspoň nějaký. Jestli třeba jenom fakt, jestli nechcete třeba jenom do chatu napsat, já nevím, přišlo mi to jakože to třeba jenom ano, ne, na úrovni, na odpověď, na otázku, teda ten chat nevidím, jo, ale kdyby mi to pak třeba někdo řekl,
na otázku typu, jakože jako ano, jako mělo by smysl vlastně uvažovat o designu jako o nějakém nástroji časové politiky, nebo ne, jestli to vlastně dává jako tady ta úvaha nějaký smysl, nebo si myslíte, že to je, že jsem jako přestřelil? Tak já asi nebudu ovlivňovat studenty a počkáme, že kdo něco napíše, aby to nebyla jenom diskuze na úrovni nás dvou, to by byla škoda. Tak jestli se chce někdo vyjádřit, tak teď je prostor klidně i ústně, ať to trošku urychlíme. První odpověď. Z mého pohledu je čas taky komodita, takže smysl to určitě má. Komodita, no. A to je dobře, no. OK, díky. A třeba jako jak moc stereotypní nebo zkratkovitý, anebo jako až třeba jako hloupý bylo to moje nazírání vlastně na to designové myšlení. A to už jako asi nepatří sem, že to se asi mám zeptat někde jinde. Jo, jako rozumíte, když jsem jako říkal, co o tom designové myšlení vím. Aha. No tak designové myšlení... A jako třeba nějakou zpětnou vazbu. To jsou tak široce aplikovatelné metody, že jasné, že je potřeba to vždycky uspůsobit tomu oboru, kde je používáme. Takže nemyslím si, že to bylo zkratkovité, myslím si, že právě to bylo na míru těm potřebám a tomu, co od těch designových metod čekáte. Ještě přečtu něco z chatu. Píše student, já si myslím, že by mělo smysl se nad tím zamyslet. Využívat informace a čas efektivně by mělo být cílem z nás všech. Dobře. Tak jo. Tak děkuju. No, my děkujeme za vhled do oblasti sociální geografie, ačkoliv teda z té přednášky vyplynulo, že je to oblast velmi komplikovaná a komplexní a že asi zasahuje i mnoho jiných oborů, ale tak o to je to asi právě zajímavější. Takže děkujeme za přednášku, že jste si na nás udělal čas a budeme rádi, když se ještě někdy uvidíme na nějaké jiné akci nebo se ještě potkáme. Já taky děkuju. Hezký den. I vám. Děkuju, na shledanou. Na shledanou.